to jeste knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Svobodný vysílač CS. Radio České Alter. Hezký večer, vážení posluchači a diváci tež, protože dnes máme vysílání z plzeňského studia v rámci takové spolupráce mezi studiami svobodného vysílače. Dnes vysílám opět asi po třech týdnech z plzeňského studia. Nicméně komentátor a moderátor zůstává stále Vítek, kterého tím vítám samozřejmě ve vysílání svobodného vysílače. Vítku, ahoj. Ahoj, Pavle, zdravím tě. My si to předáváme tak jako takový ping-pong trošku, takže já zdravím tebe, Pavle, zdravím samozřejmě zároveň i všechny posluchače a taky čtenáře Aeronetu i tebe, VK, ahoj. Já vás také zdravím všechny ve studiu a stejně tak opakuji, že zdravím i všechny posluchače svobodného vysílače CS a všechny čtenáře Aeronetu.cz. Tak výborně, já jenom k tomu ještě dodám, že po tomto pořadu, který skončí maximálně 22.05, je plánovaná ta opakovaná meditace na posílení slovanství a podobně. To jenom tak říkám napřed, abyste vy všichni o tom věděli, že pak můžete zůstat a zameditovat si ještě. A teď už předávám samozřejmě slovo Vítkovi a panu VK. Takže jedem. Děkuju, Pavle. Já jenom připomenu, že je 1. prosince, máme téměř adventní neděli, zrovna nebude v neděli první adventní neděle, zapalíme první svíčku, takže to jen pro připomenutí, jaký vánoční čas nás čeká přes všechny události, které budeme teď probírat, kterých je samozřejmě široká škála, široká paleta. Tak se pohodlně usaďte, uvařte si kávu, čaj, popřípadě svařák. Já jsem ty tady třeba otevřeli pravou domácí starou dobrou českou medovinu. takže bude veselo. Já bych začal prvním tématem a začneme prvním tématem, který je český slavík, který se stal jakýmsi startovacím můstkem pro odkrytí praktik, které jsou jenom odrazem širší metastáze, bychom mohli říct, politických systémů napříč celým západním světem řízeným úzkými skupinami establishmentu. O co jde? Skupina Kabát
v čele s Pepou Vojtkem se vrátila Zlatého Slavíka, protože zjistili, že falšování výsledků voleb probíhalo právě v této soutěži. No a následně se k ním připojil i Michal David. Je i tato víceméně prestižní soutěž stižena politickou korektností a otevřeně se zde ukázala hra na politickou objednávku, snahy o ovlivňování, aby se někteří interpreti nedostali na pomyslnou špici diváckých hlasování VK. Jak by si to komentoval? Myslíš, že to otevře nějakou širokou celospolečenskou diskuzi, debatu ohledně falšování hlasů všeobecně, nejenom tedy u této soutěže, ale jak jsem předeslal, že to je startovací můstek, ale třeba i u voleb, nejenom v České republice? No, já bych k tomu chtěl říct, že pouze jakoby probublávají na veřejnost určité informace v poslední době, kdy dochází k uvolňování onoho mocenského úchopu těch evropských mocenských struktur, které až donedávna v podstatě ovlivňovaly veškeré mediální dění. Dříve by se toto vůbec nikdy nedostalo na veřejnost. To jako můžu všechny jako ujistit, ubezpečit, že dříve by se to nestalo. To, že se to dostalo na veřejnost teď, tak to je v podstatě jakýsi důsledek té nové glásnosti, která probíhá už vlastně od minulého roku, od Brexitu. Zkrátka rozbourávání starých systémů, rozbourávání starých struktur, probublávání odporu veřejnosti proti migraci, probublávání odporu proti České televizi, nasunování nových politických struktur za přímé asistence, podpory alternativy, mám na mysli opoziční strany mimoparlamentní, které se po volbách dostávají do sněmovny. To všechno v podstatě překresluje společenský prostor, nejenom mediální prostor. No a dochází k uvolňování onoho mocenského úchopu a to je proces, který probíhal i v Sovětském svazu v 80. letech, takzvaná glásnost, to znamená jasnost, dalo by se říct, jakoby průhlednost. Průhlednost toho, že společnost se otevírá, je otevřená a dříve o čem se nehovořilo, tak najednou o tom se hovoří. Jakoby docházelo k opakování procesu glásnosti, když pro mnoho lidí to třeba vůbec nic neříká, hlavně mladým lidem tohle to nic neříká. Nicméně, víte, máte nějakou soutěž. Zpěváci soutěží a v podstatě to nastavení je, že o tom nerozhoduje nějaká porota, ale rozhoduje o tom v podstatě fanoušek, který skrze, mám pocit, zasílání telefonické SMSky, pomocí SMSky klasické, rozhoduje o tom, komu dá svůj hlas a potom se to spočítá, vyhlásí se výsledek a rozdělí se různé ceny. Takhle by to mělo fungovat normálně. Jenže společnost nebo agentura Muzika Bohemica, která celou tuhletu akci má na starosti celého Slavíka, tak zkrátka plní určitou mediální a politickou zakázku. Je naprosto nepřípustné, ještě stále v České republice je naprosto nepřípustné, aby vyhrála nebo převzala si cenu nějaká skupina, která neplní režimní zadání. Zadání režimu. A pokud mluvíme o zadání režimu, mluvíme o Evropské unii, mluvíme o Bruselu, mluvíme o multikulturním prostupování všech evropských zemí, celého národa. Zkrátka je politicky nekorektní dávat cenu komukoliv, kdo zpívá národní vlastenecké písničky. Pokud si pustíte produkci skupiny Ortel, tak to je od zhora dolů, to jsou vlastenecké písně. Od zhora dolů. A když slyšíte jakýkoliv komentář z mainstreamových médií, tak si je poslechněte, co říkají Ortelu. Že jsou to nacisté, neonacisté, že jsou to extrémisté, xenofobové. A že o tom to, že zpívají, to přitom vůbec není pravda.
To říkají lidé, kteří nikdy od Ortelu vůbec, ale naprosto vůbec nic neslyšeli. Nejvíce se k tomu vyjadřují vždycky ti diskutéři, ti najatí, pořád ti stejní diskutéři na různých těch serverech, jako je iDnes.cz a na novinkách, tam všude najdete vždycky pod těmi stejnými jmény. To jsou ti provaření a placení diskutéři, kteří tam vždycky dávají ty své názory. Já nevím vůbec, kdo to je, ale to jsou ti náckové. Jo, takovéhle názory tam padají v těch diskuzích. No, samozřejmě, že spolu s tím, jak se mění společnost, spolu s tím, jak se rozbourávají procesy původního globálního nastavení, mocenského nastavení v Evropě, no tak postupně se rozbourávají určité systémy iluzí, které dříve byly pevně ukotveny. To znamená iluze jakéhosi mediálního, já říkám, neokonformismu. To znamená, ano, tady je Eva Farná a to je výkvět českého umění. A tady máte, já nevím, máte pana Davida a to je třeba stará garda a ten také má své fanoušky a tady Karel Gott, že jo, to je nedotknutelná osoba z mnoha důvodů a zkrátka to pole je dáno, stejně tak Lucie Bílá, prostě systém neokonformismu. A teď najednou do toho přijde skupina, která hraje na sjezdech a na setkáních SPD, na různých akcích, na různých demonstracích proti migraci a najednou je problém. Není přece možné, takto se na to dívají organizátoři těchto soutěží pěveckých a řekněme hudebních, aby takováhle skupina získala nějakou cenu. A když už nějakou získá, ta přece nemůže vyhrát. A důvodem, nebo jakým způsobem to zdůvodnili, tak muzika Bohemika to zdůvodnila tak, že odebrala Ortelu hlasy, protože měli podezření, že to hlasování bylo organizované. A tohleto, když slyšel Pepa Vojtek, tak se strašně rozčílil, protože fanouškovství ve vztahu k jakékoliv kapele je přece organizované. Fankluby, co je to fanklub? Pepa Vojtek říkal, co je to fanklub? No to je organizovaná záležitost. Tam se lidé podporují a hecují a když jsou hlasovací soutěže, tak se lidé domlouvají, aby hlasovali co nejvíc a z nejvíce mobilů a aby poslali co nejvíce hlasů. Takže ano, to hlasování je organizované u každé skupiny. Čím větší skupina fanoušků, čím větší kapela, tak tím více je každé hlasování v každé soutěži je organizované. A to, že fanoušci skupiny Ortel dokázali organizovaně nazbírat, pokud jsem se dobře díval, protože Blesk uvedl ty skutečné nezmanipulované údaje, Ortel získal 70 tisíc hlasů a Kabáti jenom 36 tisíc. Takže Ortel vyhrál dvojnásobně. Jo? To je hodně. No, ale tohleto, když viděli lidé a zástupci muzika Bohemika, tak Ortelu více jak polovinu hlasů odmazali. Tohleto, když se dozvěděl Pepa Vojtek z Kabátu, okamžitě řekl, vracíme cenu. Tohodle toho my se účastnit nebudeme, bez ohledu na to, protože tohleto jsou fanoušci. To jsou fanoušci a oni, když se dohodnou, že budou hodně posílat, tak to znamená, že jejich fanoušci jsou takový srdcaři, že z vlastních peněz, z vlastní kapsy prostě zmobilizují prostě celý příbuzenstvo. Já nevím, mají tam prostě 4-5 telefonů v rodině a celá rodina hlasuje a příbuzní hlasují a přitom třeba Kabáty, přitom teda Ortel poslouchá z té rodiny třeba jenom jeden člověk, jo, ale zmobilizuje prostě, já nevím, celý příbuzenstvo a bratrance a tohle to všechno. Takže to je fanouškovství. Jo, a to se nedá nějakým způsobem říct. Mně připadá, aby někdo řekl třeba z té agentury, pořádací agentury, mně se zdá, že tady dostali moc hlasů, tak jim ty hlasy odebereme. Já to řeknu úplně jinak. Kdyby těch 70 tisíc dostali Kabáti a tímhle tím samým způsobem,
To znamená, že by fanoušci se domluvili, že všichni příbuzní budou místo jednoho člověka posílat v 5, 6, 8, 10 SMS-kách. Tak kdyby v té pozici byli kabáti a Ortel by byl na druhém místě, tak by se nedělo vůbec nic. Vůbec nic by se nedělo. Muzika Bohemika by žádné hlasy kabátům nesebrala. Ani jeden. Protože tohleto je na politickou objednávku. Není politicky schůdné, aby přece nějaký Ortel, který hraje vlastenecké písničky, aby zvítězil. To není přípustné. No a proto je důležité, aby soutěž Slavík okamžitě byla ukončena a skončila v České republice. Nebo aby byla odebrána té firmě. Já nevím, jestli na to mají nějaká autorská práva. Pokud ano, tak musí skončit ta soutěž. Respektive jednotlivé kapely se musí přestat účastnit takové soutěže. A pokud budou chtít mít nějakou takovou soutěž, měli by si ji udělat sami. Jako třeba ve Spojených státech je soukromá vlastně společnost, která je komerční společnost Billboard, která, kde mají své zástupce jednotliví členové kapel, to je největší organizace soukromého Billboard. A oni vybírají vždycky každý rok nejoblíbenější kapelu, žebříček Billboard je jeden v podstatě největší na světě, nebo nejznámější. A tam je to všechno transparentní. Tam mají své zástupce, nemají tam žádné limitace, žádné limity, mají tam komisy, je tam cena komise, je tam cena diváků, je tam cena posluchačů. Takže se vždycky udělují takhle, je to oddělené. Nikdo nekontroluje, jestli někdo neposílá moc hlasu nebo málo hlasu, nebo kolik. To je nezávislé, jo? To je tak správně udělané. Ale ne v České republice, protože to má nějaká prostě agentura, která sleduje prostě politickou objednávku, která ještě ke všemu jakoby využívá určité nostalgické konotace z předlistopadu 89, že jo, Zlatý Slavík. Takže já se na to dívám asi z toho pohledu, že jenom se ukazuje, jakým způsobem zkrátka i ona mediální fronta je využívána pro politickou objednávku. To je ve školách, inkluze, multikulty, máte to v politice, nasunování migrantů, povinné kvóty, no a nedají vám pokoj ani v médiích a dokonce ani v hudebních soutěžích. I v těch hudebních soutěžích se vám snaží pronárodní vlasteneckou kapelu odsunout a nechat tam nějakou nekonfliktní, která nebude politicky vadit. Takže já vidím jako velmi důležité, aby jednotliví lidé o tady tom hovořili, aby o tom mluvili a aby zkrátka si uvědomili, že tyhle ty soutěže jsou od zora dolů zmanipulované. Mně se z toho dělá úplně špatně, protože, jak se říká, Česko snese všecko, ale tohle by rozhodně snášet nemělo v žádném případě. A pokud to takhle je, tak nevím, asi by bylo lepší, kdyby ty kapely se těchto soutěží vůbec ani nezúčastňovaly, aby odmítali se jich účastnit a aby se zamysleli nad oním americkým modelem, to znamená vytvoření určité společné ratingové skupiny, která by měla nějaký charakter, já nevím, sdružení, spolku, to je jedno, kde by vlastně všechny umělecké skupiny a kapely, všechny, nejenom ty mainstreamové, ale i ty nezávislé, jako je Ortel, by měly své zástupce v této organizaci a společně by organizovali jednou za rok vyhlašování vítězů naprosto transparentně na internetu a ve dvou skupinách nebo ve dvou modelech, to znamená hlasování fanoušků a hlasování odborné komise poroty. To je jediné řešení. Nic jiného zkrátka by nemělo být vůbec připuštěno. Takže já bych předal slovo tobě, Vítku, aby si také k tomu něco řekl a ještě bychom potom přesunuli pozornost na určitou paralelu s volbami v České republice, protože tam bych měl ještě jednu důležitou poznámku.
Ano, určitě. Já jsem jenom chtěl připomenout nebo upozornit na ty souvislosti nebo soustažnosti, jak je to prostupné, jak jsi řekl, jak se to dotýká všech sfér různých oborů. Jednak pěvecká soutěž, jednak si vzpomeňme na Miss Helsinki například, kdy ty procesy globalizace těžce zasáhly i zemi tisíců jezer v Finsko, kde vítězkou soutěže Miss Helsinki 2017 se stala právě dívka disponující tmavou pletí Sephora Ikalaba, 19-letá uprchlice z Afriky, kterou v rámci dobrovolných kvót přijalo Finsko počátkem roku 2016 a do soutěže jí přihlásila jakási neziskovka KIOS, organizace bojující za práva žen. Tu soutěž zajišťovala ve spolupráci s pořadatelskou agenturou, také agentura, všímejme si, i finské ministerstvo kultury. Takže je to v podstatě organizováno agenturami s přímými vazbami na stát jako takový. Takže ve spolupráci s finskou televizí v podstatě tato fraška měla mediální pokrytí s celou touto událostí. Ale já jsem se chtěl ještě, VK, jestli dovolíš, podívat na volby ve Spojených státech amerických. Potom se můžeme vrátit k té České republice. A nebo jestli chceš dodat teď k České republice, potom bychom se zkusili podívat na volby ve Spojených státech ohledně Donalda Trumpa a Hillary Clintonové, protože tady mám docela zajímavou věc ještě, na kterou jsem si vzpomněl. Mohu? Já jenom velmi rychle, já bych chtěl říct jenom tu spojitost, kterou to má, že určitě jste si všimli jedné zajímavé věci, že během voleb v České republice došlo k výpadku volebního serveru na jednu hodinu. Ano. No, došlo k nainstalování hackerského skriptu, který potom přidával hlasy TOP 09, aby zkrátka ubrala hlasy, aby nebylo možné vytvořit dvojkoalici. Hnutí ANO, protože tam by vlastně to potom dopadlo takovým způsobem, že hnutí ANO by mělo místo dnešních, myslím, 77, že mají, by měli 84 a bez problému by udělali koalici s SPD anebo s jakoukoliv jinou stranou, která by měla okolo 20 poslanců, znamená KSČM, jakákoliv další strana. Takže tam bylo jasné, k čemu to směřuje. Proto oni shodili server, nainstalovali speciální remitační skript a zmanipulovali volby. Mm. Mimochodem, tohleto se zkrátka dělá, se to v různých banánových republikách. Pokaždé, když vám spadne hlavní centrální sčítací server, tak je tam vždycky problém, protože víte, ten server je nastavený takovým způsobem, administrátor mě s tím seznamoval, že ten je chráněný za kaskádou firewallu, ten nejde položit, ten server. Jo, že by byl třeba přetížený, nejde, protože je za kaskádou schovaný. A to je práce zevnitř. To znamená, potřebujete pro člověka, oni tam používají prý CGI skripty, no to je klasika, takže oni položí server a oni potřebují dynamický skript nainstalovat, aby příchozí hlasy dokázal rovnoměrně, synchronně ubírat jedné straně a přidávat další. Protože tam musí být zajištěno, že žádný hlas nesmí jakoby přebývat nebo nesmí chybět. A vyžaduje to manipulaci s těmi příchozími dynamickými daty. Jo, ale to je práce někoho zevnitř. Někdo, kdo má přístup za ten druhý firewall, který tam mají nastavený. Mají jeden, mají tam vnější, mají vnitřní firewall. No, víte, ale tohle to je součást společenské hry, kterou vy, když snažíte nějakým způsobem jakoby prorazit, tak musíte zkrátka pracovat s těmi informacemi, které máte, a musíte se snažit působit tam, kde máte jakýkoliv možný vliv. To znamená alternativa, když vlastně chce pomoci nějakým způsobem překreslit některé politické procesy, tak podpoří nějakou stranu anebo pomůže vlastně skrze nějakou kauzu daným procesům, aby se pohli správným směrem. Bylo naprosto bezpečnostně nepřípustné, aby ČSSD získala více než 10%. To se nám povedlo. Dostali jsme ČSSD doslova hodně dolů.
mohlo to být ještě méně, ale podařilo se nám je udržet někde na 7%, takže ta operace byla úspěšná. Mohla být úspěšnější v tom, že TOP 09 by vypadla, jenže oni tam měli svoje lidi a oni je museli dostat zpátky do parlamentu. No a to mě zajímá, VK, jak to, že ČSSD oni, tam oni, svoje lidi neměla. Oni skončili se 4,78% TOP 09. 4,78, pokud by nezmanipulovali volby. Pokud by neschodili ten sčítací server. Ale tohleto, já k tomu připravuju článek, ale ve správné chvíli, ve správný čas. Potřebujeme ještě více podkladů k tomu, bude to obrovská kauza, ale to, co je důležité, to, co je klíčové, je v tom, že přes některé procesy nedokážete volbama nic změnit. Tohle je jeden z těch příkladů. Tam nebylo dovoleno, aby Andrej Babiš mohl sestavit dvojkoalici. Oni ho stále totiž chtějí dostat do tepláku. Ta kauza tam pořád jede, to je to Čapí hnízdo a oni ho chtějí kriminalizovat, Babiše. Oni ví, že to je zinscenovaná kauza, ale je v tom příliš mnoho. Jsou v tom protiruské sankce, vliv Spojených států v Praze na pražské ambasádě, vliv amerických operativců na americké ambasádě, vliv na politickou scénu Američanů v Praze. O tohleto oni nechtějí přijít. A zkrátka, Babiš se příliš přiklonil k Miloši Zemanovi a příliš k té takzvané provýchodní alianci, kterou zastupuje a zastřešuje Miloš Zeman, na kterého oni nemohou. Oni se ho chtěli zbavit. Oni se chtěli zbavit Zemana, když byl těsně zvolen. Tam on ještě neměl podporu globalistů. Tam on neměl jejich ochranu, ale po roce 2015 tam získal velmi silné spojence a od té doby oni na něho už nemůžou. Ale na koho můžou je Babiš. Na něho, protože on nemá zatím žádného velkého spojence, žádného ochránce, takže jeho se budou snažit zbavit stejně jako Nečase, to znamená nasáčkovat ho do tepláku a nebo minimálně mu vyvolat tu hrozbu, aby mu to hrozilo a raději rezignoval výměnou za to, že po něm přestanou jít, i když to by bylo velmi nebezpečné, protože podívejte se na Petra Nečase, on to udělal, on rezignoval a stejně po něm jdou. 4 roky po celé kauze s Kabelkou a s odposlechem své přítelkyně. Zkrátka ta kauza stále jede a chtějí ho zlikvidovat. A přitom už dávno v politice není, ale tohleto zkrátka hrozí Andreji Babišovi a hraje se strašně o moc v Praze. Strašně o moc. Tohleto to je, Babiš je sice persona non grata, to je pravda, jenže problém je v tom, že pokud by tam on nebyl, tak tam budou lidi, jako je pan, ty zkrachovalé strany okolo těch 6%, všichni ty Stany a TOP 09, tak ty by byly u moci, tyhle ty všechny strany by tam byly u moci, to znamená obrovská servilita vůči Spojeným státům, obrovské propojení, jenom se podívejte na ten poslední článek na Aeronetu, ty vystoupení, nebo ta vystoupení v poslanecké sněmovně, ty historické výstupy, že pan Radek Koten byl zvolen v podstatě předsedou bezpečnostního výboru, to strašení Ruskem. No to je kvůli tomu, že oni mají samozřejmě o svých páníčků z ambasády. Oni vědí, že to, k čemu došlo, je obrovský průser, protože v České republice byly nastartovány procesy jako ve Spojených státech, úplně stejné, jako s Trumpem, který taky byl nechtěný, také neměl vyhrát. Babiš také neměl vyhrát. Takže oni teď mají málo, oni nemají operační vliv a naopak upevňuje se vlastně pozice, nebo měla by se upevnit pozice Andreje Babiše, SPD a KSČM, kteří svorně a společně hlasují v poslanecké sněmovně. Což je dobré, to je dobrý pozitivní signál, ta koalice tam funguje, to je vidět, to je důležité, velmi klíčové.
tohleto. Protože to pomůže prosadit mnohé procesy, které my si slibujeme minimálně od SPD a od KSČM. To je důležité, že takhle je to tam nastavené. Ovšem, pokud by opravdu Andrej Babiš nezvládl tu situaci s tím útokem, který je na něho prováděn, to znamená ta vymyšlená kauza v Čapí hnízdo, tak by skutečně to mohlo ohrozit i další plány a další naděje na změny v České republice, které by měly vést k pronárodnímu přeorientování celé země. No, ale tohle jsme se hodně odklonili, takže já bych jenom chtěl říct, že ta spojitost, že stejně tak, jak se fejkují různé hudební soutěže, tak se fejkují i volby. Ne tolik třeba, jak by si někdo představoval, ale když je to těsně, tak se shodí server a trošku se přidá někomu, nebo někomu se odebere a řekne se, je to ve jménu dobra. No a ve jménu dobra jsou dlážděny cesty do pekla. To víme všichni. A stejně tak, jak to vyplavalo teď v souvislosti s agenturou Muzika Bohemika, tak čachrování voleb, dostane se na veřejnost i o tom, jak byly čachrovány určitá procenta hlasů v souvislosti s výpadkem hlasovacího serveru v České republice, protože k něčemu podobnému došlo i v Rakousku, kde se naopak manipulovalo s hlasovacími lístky a tam to naštěstí, nebo ono to vlastně nemělo žádný význam, protože volby o tom dopadly úplně zase stejně, jak by měly, takzvaně podle jejich předpokladu. Ale tam to zrušil vrchní nebo nejvyšší soud, protože tam bylo manipulováno s korespondenčními lístky při volbě prezidenta, takže tam potom byly zopakovány ty volby. Ale takže aspoň jako vidíte, že se nemanipulují hlasy jenom v těch takzvaně banánových republikách, ale i v Rakousku a v dalších zemích. Lidé by si měli uvědomit, že nestačí jenom se spoléhat na to, kolik kdo má procent, ale třeba se dívat i na tu politiku, která se dokáže prosazovat v rámci třeba daného politického systému. To znamená, jestli je někde nějaká koalice, která má určitý potenciál. A pokud ta koalice dokáže prosazovat společné zájmy nebo nějaké klíčové zájmy jednotlivých částí této koalice, tak je to skutečně velmi pozitivní. A já říkám, to je hlavně důležité, že úloha alternativy, protože teď jsem si přečetl zase diskuzi na Aeronetu, tam je to nějaký divoký, ale já bych jako chtěl říct, že to je důležité. Úloha alternativy je přece změna společenského nastavení. To se asi shodneme všichni, že chceme lidem otevírat oči. Není to akademické, nebo alternativa by neměla být akademickým placháním o systémech řízení. Nemělo by to být o tom, co by bylo kdyby, ale naše práce by měla mít přímý odraz a efekt na změny v politice. V té nejvyšší, minimálně. To je moje práce, nebo tak jsem se vždycky snažil dělat náš server, aby ovlivnil lidi, jejich myšlení, jejich uvažování, tak, jak jdou k volbám, jak hlasují a zároveň, aby potom tito lidé se dostali do mocenských struktur, aby se dostali do poslanecké sněmovny a v budoucnu ještě daleko výše. Máme teď naše lidi v poslanecké sněmovně, je to na dobré cestě, ale tohle to by se neudělalo samo. To je minimálně ve volném čase, až někdy padám úplně na hubu v noci, když píšu články a dělám rešerše a analýzy a tohle to jako není práce, tak která se udělá sama. Jo, to je určitě i ty Vítku, víš, že když se dělají některé, já nevím, analýzy, tak to trvá velmi dlouho a je to práce na konci, které vlastně nemusí být vůbec nic, nic z toho není, nikdo si toho nevšimne, ale minimálně alternativa, pokud dělá svoji práci dobře, tak má efekt, má výsledek na změny v politickém nastavení a minimálně tohleto, když se stane a vidíme, že třeba, nebo já vidím a potěší mě to, když slyším Tomia Okamuru, že převezme některý můj názor z našeho vysílání, minimálně o Rakousku, o tom, že Rakousko také nemělo nebo nemá žádné členství v NATO ani jako to bezpečnostně nediskvalifikuje nebo neohrožuje. Takže jsem rád, že třeba právě včera
Tomio Okamura tady to moje přirovnání použil v té tiskové konferenci, ale jako je vidět, že ta zpětná vazba existuje, že skutečně nejenom SPD, ale třeba i KSČM, víme, že poslanci KSČM, že sledují informace na našem serveru, že se zajímají o souvislosti, protože tam najdou informace, které nenajdou na mainstreamu. A pokud tady ta zpětná vazba zkrátka funguje, tak je to dobré. To znamená, že potom naše práce má smysl a kdybychom to nedělali, nebo kdybychom nebyli v této pozici, tak zkrátka by se to nestalo. Proto mi tam trošku jako třeba mrzí, že jsou třeba některé názory, že něco se udělá samo. Tohle to jsem slyšel zrovna od kolegy, říkal, že něco se prostě udělá samo. A já říkám, no dobře, tak dáme ruce do klína, budeme se tvářit, že se to udělá samo. A on hned říká, ne, to ne, jak to tak nemyslel, to nemyslel. Ale to je třeba vždycky, jako vždycky říkat, že když něco se dělá, zkrátka dáváte tomu nějaký volný čas anebo veškerý volný čas, tak je třeba taky umět mít určitou reflexi k tomu, že když se dělá nějaká práce a práce je na dobrovolné bázi a má výsledek, je tam nějaký jasný efekt, je tam vliv nebo minimálně výsledek voleb je pozitivní nebo dobře pozitivně nakročený, tak je tam nesporná zásluha a říkat, že něco by se udělalo samo nebo samovolně, to asi není úplně na místě. Ale to jsem teď odbočil úplně od jiného nebo do jiného tématu a vrátil bych slovo tobě, Vítku. Děkuju, VK, já bych jenom doplnil právě tu záležitost ohledně Spojených států a podstatně bych rozšířil tu diskuzi ohledně falšování výsledků, nejenom tady v soutěžích, ať to bylo v České republice, ať to bylo ve Finsku, ať je to kdekoliv jinde. Ale přesunul bych naši pozornost do Spojených států, konkrétně do voleb 2016, do prezidentských voleb. Protože v pondělí 7. listopadu, tuším to bylo 2016, se v show Elena Jonese objevila vyšetřovatelka volebních podvodů Bev Harrisová ze serveru blackboxvoting.com nebo .org, pardon, a ta vysvětlila, jak funguje GEMS systém. Systém GEMS, respektive software falšující výsledky voleb, takzvané Fraction Magic, neboli kouzlo zlomků. A jedním z těch systémů, protože jedním z těch systémů, který zpracovává cirka 25% volebních hlasů ve Spojených státech, v celých Spojených státech, je takzvaný GEMS systém, čili Global Election Management System. Ano, Global Election and Management System. A ta Bev Harrisová s tím jejím týmem během testování toho systému GEMS došli k závěru, že jeden hlas může být napočítán až 25krát a jiný zase může mít váhu jenom tisíciny hlasu, což efektivně konvertuje některé hlasy až na hodnotu nula. Ten systém zpracovává ty hlasy do zlomkových hodnot jakoby, a je zabudovaný v každé GEMS aplikaci. Takže může být používaný i hned, navíc beze zraku volebních pozorovatelů, to je důležité zmínit. I když jsou ti volební pozorovatelé fyzicky přítomní v té volební místnosti a kontrolují počítačové monitory, jo? Takže veškeré důkazy, že ten systém GEMS pracoval s podvodními zlomkovými hodnotami, mohou být okamžitě odstraněny z hlavní databáze. Takže když zadáme systému, aby vyhledal ty zlomkové hodnoty zpětně, jakoby retrospektivně, tak žádné nenajde. Jednoduše ten systém zpracovává ty jednotlivé hlasy jako desetinné hodnoty namísto celých čísel. Ono je to velmi složité, ale ta geneze celého toho příběhu je také zajímavá, protože stopy tohoto rozparcelovávání hlasů vedou k osobě jménem Jeffrey W. Deem. Ten Jeffrey W. Deem má manželku, jehož manželka je majoritním akcionářem té společnosti nebo majoritním vlastníkem společnosti, která vyvinula ten systém GMS. A ten Jeffrey W. Deem seděl 4 roky ve vězení za počítačové podvody a světe div se, po jeho propuštění z vězení mu byl dán detailní přístup k údajům o hlasování a obrovským vládním kontraktům na tisk a zpracování těch hlasovacích lístků. A samotná Bev Harrisová, ta vyšetřovatelka volebních podvodů, byla svědkyní 5 ukázek manipulování výsledků, kde byla použita skutečná hlasovací zařízení
ty se potom taky objevily v novinách The Associated Press a The Washington Post, ale doposud byla ta její analýza systému GMS považována za příliš nebezpečnou pro nějakou širší veřejnou diskuzi. No a média se potom radši uchylují k těm známým žabomyším válkám a špinění mezi oběma tábory kandidátů. Přičemž tohle je velice zásadní, jakým způsobem, že spravuje tento systém GMS až 25% hlasovacích lístků, volebních lístků ve celých Spojených státech amerických. A to se potom můžeme dohadovat, jakým způsobem ty volby skutečně probíhají. No samozřejmě, protože ve Spojených státech systém vlastně těch kandidátů je nastavený tak, že je to určité, řekněme, kvórum kandidátů, kteří všichni zastupují stejné společné hodnoty. To znamená, že je úplně libovolně jedno, kdo z nich zvítězí. Ta výjimečnost minulých voleb ve Spojených státech prezidentských byla výjimečná v tom, že no, kdo za to může? No, můžou za to republikáni, respektive vůbec celý ten politický systém. Republikáni jako strana se, řekněme, osobnostně neskutečným způsobem vyprázdnili. Takové ty persony jako Reagan nebo Bush, to znamená ta stará garda těch velmi charismatických politiků, je pryč. A republikáni neměli žádného kandidáta, který by jenom zlomkem oka měl šanci porazit Hillary Clinton. Takže oni hledali, oni udělali takovou skupinu těch svých kandidátů a viděli, že to je slabý. Že to je zkrátka, že to vypadá, že Clintonová vyhraje, to není prostě možný. Tak je napadlo vzít vlastně i Donalda Trumpa, protože Donald Trump v těch průzkumech ukazoval, že má faktor zkrátka přitažení pozornosti hlavně podnikatelů. To je důležité. Lidí, kteří podnikají takzvané americké střední třídy a hlavně, že může přitáhnout ženské voliče, se kterými republikáni vždycky měli obrovský problém, protože to je vždycky doména hlavně ženy jako voličky velmi výrazně volí dlouhodobě demokraty ve Spojených státech. Takže chtěli to tady to ovlivnit a vzali si vlastně Trumpa do svého tábora, no a tím se zadělali na obrovský průser a malér, protože Trump začal válcovat primárky. A oni, když zjistili, k čemu to vede, tak jednotliví kandidáti mezi sebou, ti zbývající republikáni, se dali dohromady a začali vlastně s vedením GOP, nebo tomu říkají Great Old Party, stará velká strana, nebo přezdívka vlastně republikánů GOP, tak začali vlastně konspirovat proti Trumpovi, no a tím ho definitivně posílili. Ano. Protože okamžitě bylo jasné, že mají z něho strach, lidé to viděli, a oni ho upozorňovali, začali proti němu bojovat americká mainstreamová média. Trump se nemohl dostávat ani do televize, neustále ho na černo vykreslovali. A on se obrátil na americkou alternativu, on požádal o pomoc Alexe Jonese, obrátil se na Breitbart News a tyhle ty dva servery mu udělali vlastně veškerou volební kampaň. Mimochodem Breitbart mu organizoval všechny meetingy. Všechny volební meetingy šly přes Breitbart a přes Infowars, kde svolávali podporovatelé Donalda Trumpa. Tam udělali největší práci, protože on jinak jako volební kampaně by měl jinak velmi slabý a skoro naprosto žádný, ale tím, že vlastně se toho chytili internetový média alternativně v Spojených státech, tak vznikl v podstatě virální syndrom. Všechno bylo najednou virální a Trumpovi chodili statisíce lidí na jeho předvolební meetingy, takže to je všechno zásluha americké alternativy. Bez alternativy by tohleto, by Trump se takhle nikam nedostal vůbec. I když měl prostě, já nevím, za sebou podporu, no, rodiny a několika finančníků, kterých moc nebylo na začátku, tak zkrátka tam by se nedostal vůbec nikam. Protože všichni ho úplně eliminovali. Do poslední chvíle, my jsme o tom na Aeronetu přinášeli informace pravidelně před volbama,
taková kanonáda, kterou na něho pálila všechna mainstreamová média. Začalo to přesně, si pamatuju, 19. září minulého roku. A 19. září doslova začala obrovská mediální kampaň, že pomalu znásilnil ženský, že se neúctivě vyjadřuje o ženách, že má prostě tohleto, že neukázal prostě svoje daně, daňová přiznání a tak dále. A všechna mainstreamová média útočila proti Trumpovi v jednom šiku. Jediné mainstreamové médium nemělo pro něho dobrého slova. To už byla totální válka. Totální válka. Dokonce, a to je důležité, 22. října republikánská strana, přímo vedení strany, vyzvalo, aby šéf Paul Ryan vyzval, aby lidé nehlasovali pro Donalda Trumpa, ale pro Hillary Clinton. 22. října. Přímo jeho vlastní strana. To byla zrada obrovská. A stejně Donald Trump vyhrál, protože už bylo pozdě. Už nemohli s tím republikáni nic udělat, zkrátka ta dynamika, ta razance, kterou Trumpovi udělili jeho voliči, jeho vlastně zorganizovaná voličská základna, kterou organizovala americká alternativa ze zdola. Obyčejní lidé chodili po domech a podporovali, říkali, musíte jít k volbám, pojďte na shromáždění. Vždyť se podívejte jenom na videa, jak má do posledního místečka Trump zaplněné ty předvolební mítinky. A na mítinci Hillary Clinton není skoro nikdo. Tam je prázdno. Tohle je práce právě americké alternativy a těch lidí z alternativy, kteří mezi lidma podporovali a vlastně vybičovali všechny lidi, vlastně, aby šli za Trumpem. Proto on po volbách řekl, že se stalo něco amazing, něco neuvěřitelného, že se stalo, že nikdy takové hnutí, takový movement nikdy ve Spojených státech nebyl vyvolaný ze zdola, organizovaný od obyčejných lidí, respektive od alternativy, která to organizovala mimochodem. Proto teď vlastně jsou spuštěny ty útoky proti Breitbart, proti Infowars po volbách obrovský, protože oni pomohli Trumpovi vyhrát volby. Proto alternativa má ve Spojených státech teď takové problémy, že po nich jdou, však Alex Jones o tom hovoří pořád. Nicméně, abych se vrátil k tomuhle zásadnímu. Manipulování voleb je zkrátka faktor toho, že někde zkrátka jsou nastavené mocenskými skupinami takové modely budoucnosti, která prostě musí nastat, která se musí stát, ke které musí dojít. A pokud k ní nedojde, tak potom vidíte, k čemu dochází například ve Spojených státech. To znamená, najednou prezidentovi berou jeho pravomoce, prezidentovi zakazují, aby rušil sankce, zbaví ho veškerých jeho podporovatelů, zbaví ho veškerých jeho poradců a úplně ho izolují v Bílém domě. To už je válka. Otevřená válka. A já se obávám, že něco podobného, i když v daleko menší míře, bude hrozit jak Andrej Babišovi, tak i SPD v České republice. Protože ty útoky už začaly od České televize, která doslova spustila proti SPD otevřenou válku mediální. To už je naprosto otevřené, to je vidět pořad 168 hodin, neustála permanentní dehonestace vybraných figur v SPD. Se podíváte na různé výstupy z různých neziskovek, teď do novin, do médií, všechno je to organizované na té ose Česká televize, Český rozhlas, Bakalova média, to je ta úsečka nebo ta přímka, která takhle vede. A ta vlastně definuje veškeré negativní informace a všechny ty lži a špínu a pomluvy na některé vybrané kandidáty a kandidáty SPD a lidi z SPD. Na některé konkrétní. Hlavně na prvním místě samozřejmě Tomio Okamura, ale v poslední době hlavně pan Radek Koten a také pan Fiala. A také pan Rozner. Rozner. Proti němu je vedená velká dehonestační kampaň. Na YouTube jsem viděl proti panu Roznerovi. Takže
Tohle to zkrátka na to musí být i v České republice strany, nebo minimálně SPD, i hnutí ANO připraveno, protože zkrátka volby dopadly takovým způsobem, jak minimálně americké elity nechtěly v České republice. Hraje se o mnoho, hraje se o americkou základnu v Brdech. Hraje se o to samé, co probíhá na Ukrajině, několik kilometrů od hranic s Ukrajinou, kde se staví nová americká základna, kde budou mimochodem rozmístěné rakety. Nová informace. My se nesmíme v žádném případě dostat do situace, že se budeme snažit na jedné straně dostat jako ze Severoatlantické aliance, a na straně druhé v tichosti Bohuslav Sobotka honem rychle podepsal smlouvu o bezpečnostní spolupráci, takzvanou PESCO. Zkrátka to je předstupeň evropské armády. Nám se klidně může stát, že budeme hovořit o tom, že je třeba vystoupit z NATO a mezi tím spadneme jako národ do náruče jiné aliance evropské armády, které bude velet pro změnu někdo v Bruselu nebo někdo v Berlíně, nikdo neví přesně kdo. Takže změny voleb nebo řekněme určité manipulování s volbama je zkrátka jenom tím potvrzením toho, že někdo zkrátka dopředu chce, aby volby dopadly způsobem, jakým mají v jakémsi nastavení dopadnout. A když to tak není, tak začíná obrovské zděšení, obrovský povyk a nastartovávají se nové a jiné procesy, které mají diskreditovat anebo úplně odstavit od moci dané politiky. Vidíme to u Trumpa, vidíme to u Babiše, vidíme to u lidí v SPD. Protože to bude pokračovat. Ty útoky proti panu Kotenovi budou pokračovat, oni pořád po něm půjdou, protože on dostal funkci, budeme o tom ještě dneska hovořit, on dostal funkci, která je jednou z nejdůležitějších v celé poslanecké sněmovně, šéf bezpečnostního výboru. Tam prostě jsou všechny informace, všechny ty vlivy Severoatlantické aliance, všechny ty přesuny, všechny ty zahraniční mise, to fíkové listí pro podporu americké armády, zase další ti čeští žoldáci, kteří jezdí do dalekých zemí, aby tam dělali jakýsi, jaké se křoví americké armádě. Tohle to všechno teď vlastně SPD uvidí přímo zevnitř, jak to probíhá v tom parlamentním výboru bezpečnostním. Tohle to všechno uvidí. A bude se to dostávat do alternativy. Bude se to dostávat informačně ven. No a my uvidíme a uslyšíme zkrátka věci, které do té doby byly úplně nevídané a neslýchané. No to je dobře, protože jestliže tato kontrola bude přímo zevnitř, tak my budeme moci na to příslušným způsobem reagovat i mediálně. V nejbližším termínu bude, nebo má být, myslím, v polovině ledna, teď po novém roce, nasunutí té české 4. brigády z Žadce pod velením Bundeswehru 10. obrněné divize Wehrmachtu, nebo no, bývalého Wehrmachtu, teď je to Bundeswehr. No, protože to je tradice, to je ta, přesně ta divize, pojmenovaná po původní divizi, která spolupracovala i s SS Galicien, mimochodem, to byla vlastně jenom předvojná skupina 10. obrněná divize, vlastně působila na Ukrajině na začátku války a za ní šla vlastně SS Galicien. No, tak, ale vyhlazovali a vyčišťovali a srovnávali se zemí na Ukrajině, vesnice, židy házeli do vody a tak dále, aby se utopili a prostě etnické čistky a tak dále, a tak dále. Takže tady ta 10. divize má vlastně velet 4. brigádě, ale v Pobaltí, přímo na hranici doteku, tam, kde mají Američani ty rakety. A tohle to zkrátka bude teď pod kontrolou SPD a minimálně SPD by k tomu měla zaujmout nějaké stanovisko a říct tohle to ne. Já si na to počkám, uvidíme, jakým způsobem se to tam bude v podstatě jakoby definovat, protože tam budou probíhat obrovské tlaky, mohutné tlaky. A
já budu očekávat, že SPD tomuhle řekne jasné a zásadní ne. Otázkou je, jako třeba rozhodne sněmovna. Sněmovna to třeba je třeba přehlasuje. Je to možné, jo? To je zkrátka možný. Ale minimálně já očekávám, že SPD bude plnit tu pronárodní pozici, tu pronárodní tezi a že nebude jenom se tak dívat, že čeští vojáci jdou zase s Američanama do Pobaltí zase destabilizovat bezpečnostní situaci s Ruskem. Namísto toho, aby ti vojáci nejenom ze 4. brigády z Žadce, ale i s tou svojí nadřazenou 10. brigádou německou šli raději do jižní Evropy, do Itálie, chránit hranice před migrantama. Já si to dovedu představit, že SPD by řekla, tato brigáda půjde chránit hranice do Maďarska, nebo do Bulharska, nebo tam, kde zrovna hrozí migrační vlna, tam ať jde, tak brigáda chránit hranice. No, ve domluvě a samozřejmě s danou zemí, po dohodě, pojďme tam chránit hranice místo, aby jsme šli do Ruska. Jak na to zareagují Američané? No tam bude oheň na střeše. To uvidíte. Oheň na střeše. Protože Američané dělají všechno pro to, aby se všechna vojska nasunula na ruské hranice. Tím je úplně jedno, kolik migrantů bude v Evropě. Úplně jedno. Takže tohle to musí zaznívat i v poslanecké sněmovně, že americkým vojskům a NATO jsou úplně s odpuštěním uprdele migranti v Evropě a nelegální migrační vlna. NATO, Severoatlantické alianci, jde jenom o jedno jediné. O nasunutí vojsk evropských zemí na ruské hranice. O nic jiného. A tohleto, když bude zaznívat v bezpečnostním výboru, já budu spokojený. Protože takhle zní pravda, takováhle jsou fakta. A pokud tohleto tam bude zaznívat, tak je to dobře. Protože my musíme vymést ten Augiášův chlév, který tam po těch 28 letech v poslanecké sněmovně narostl. Tam jsou kvanta hnoje, které je třeba vynosit ven. A úlohou alternativy je tento proces podpořit. Takže já jsem velice rád, že pan Koten byl zvolen do pozice předsedy bezpečnostního výboru. Jsem rád, že SPD i po těch úvodních velmi rozporuplných konotacích a výrocích na různých českých televizích od různých politiků SPD, nemastných, neslaných, různých rozporuplných, se konečně dala dohromady, konečně táhnou za jeden pro vás, to se mi strašně moc líbí a doufám, že v tom budou pokračovat a že budou prosazovat to, co slibovali před volbama. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, a posunuli bychom se na další téma. Já bych, VK, protože už je 8. hodina, fakticky už za necelou minutu, tak bychom ukončili tuhle první část, Pavle, a dali bychom písničku, potom bychom pokračovali. Já bych se chtěl ještě věnovat, mám tady připraveno ohledně falšování voleb v Německu, v Rakousku a tak dále, tak to bychom dali po písničce s tím, ano, že bychom potom začali i George Sereše a jeho dokument, který byl uveřejněn. Ano, protože tu bylo hodně řeč o Slavíkovi a Ortelovi, tak já tam dám dvě jejich písničky, jestli je možné. Ta první bude celkem taková neznámá, jmenuje se Princezna Zemlejna a přesto to hraje Ortel a druhá bude Absurdistán, takže já to tam šoupnu a pak opět předám slovo vám. Svobodný vysílačce. Rádio České Alter. Ano, Vítku, máš slovo, můžete pokračovat dál. Děkuju, Pavle, my zdravíme po druhé všechny posluchače, čtenáře Aeronetu a podíváme se na další země, protože my jsme tu během pauzy hovořili o tom, že v podstatě je dobré zdůraznit, že to sfalšování výsledků se děje všude, nejenom tedy ohledně České republiky, nejenom tedy ohledně Slavíka, českých voleb, výpadek toho volebního systému, těch stránek, serveru, respektive ve Finsku. Probrali jsme tu Spojené státy americké, ale přesuneme se do Německa, protože přesuneme se do neděle, konkrétně 14. května 2017 tento rok, kde proběhly zemské volby v Německu v nejlidnatější spolkové zemi severní Porýní Westfálsko, kde vyhráli křesťanští demokraté, unionisté, kancléřky Angely Merkelové s zde vedené Arminem Laschetem. CDU s 33% porazila SPD, sociální demokraty s 31%, tuším, nebo s 32, 31, tak nějak.
A dosavadní dudozelená koalice SPD, sociálních demokratů a zelených tam skončila v regionu, v severním Porýní ve Sfálsku. A AFD tady nazbírala pouhých 7,4% hlasů. Ale najednou se ukázalo, že ve volebním okrsku ve městě Mönchengladbach AFD získala 0 hlasů, což je velmi statisticky vyloučené. To je prakticky nemožné. No a proto bylo následně provedeno tady přepočítání a vyšlo najevo, že AFD najednou rázem nazbírala 37 hlasů v daném okrsku pouze, jo? Což bylo 8,6% v daném okrsku. A Focus Online na to Margo oznámil, že se bude přepočítávat minimálně dalších 15 volebních okrsků, ve kterých AFD také obdrželo podivuhodných, zvláštních, podivných 0% hlasů. Mm-hmm. A je to něco podobného jako v městě Brémy, hanzovní městečko Brémy, je v Německu, kde studenti sedící ve volebních komisích vzájemně ubírali AFD hlasy, což se týkalo dokonce třetiny volebních okrsků v Brémách, v hanzovním městečku Brémy. Já jsem mluvil s Petrem Bystroněm, on říkal, že když bylo provedeno přepočítání těch hlasů, tak to vyšlo dokonce tak, že AFD získala v tom regionu, v městečku Brémách, o jednoho poslance více v daném parlamentu, lokálním regionálním parlamentu. Jo. Takže to se děje a je to naprosto běžné a musíme to odhalovat, musíme o tom hovořit. Potom se dostaneme ještě k Rakousku. Tam je to taky velmi zajímavé, kde Hofer vedl o 140 tisíc hlasů a najednou přišlo pouhých 32 tisíc hlasů ze zahraničí korespondenčních lístků a najednou z těch 140 tisíc hlasů, kde vedl Hofer ještě před přijetím těch korespondenčních lístků, tak najednou on o 31 tisíc hlasů prohrál. A když vlastně spočítáme těch 140 tisíc hlasů, kdy prohrával v neděli v 18 hodin, ještě při zavření volebních lístků, ale ještě před začátkem započítávání těch korespondenčních hlasů, tak on vedl o 140 tisíc hlasů, takže i kdyby všichni Rakušané ze zahraničí volili Hofera, tak by to mohlo být 140 tisíc minus 32 tisíc, takže nějakých 108 tisíc hlasů, ale pořád by s přehledem vedl, ale on vyhrál nad Van der Bellenem. No, to je znamená, stejný, jako to bylo tady u nás, jo, samozřejmě s týma TOP 09. No. Všude. A jak budou ty volby u nás, prezidentské volby, dávajme si na to pozor, že tady budou takové tendence, že se bude říkat, že to je sfalšované a tak dále. Budou volby v Rusku, ono se všude říká u nás, že v Rusku se podvádí, já nevím, jo, jaká je tam autokracie, 18. března, myslím, že budou ty volby příští rok v Rusku. Takže všude tvrdí, rádo se tvrdí v mainstreamu, v korporátních médiích, jakým způsobem se podvádí v Rusku, ale tady se to děje prostě v každé zemi. To Rakousko, na to se můžeme ještě podrobněji potom podívat. Ano, já bych dělal velká slovo. Momentík, jestli mohu. Mohu, Pavle. Takhle, mě tady totiž přišla taková jedna velmi rozčílená zpráva. Ono už to reaguje i na můj pořad, který jsem měl ve čtvrtek, a kde jsem právě mluvil o tom výpadku toho serveru statistického při těch volbách. A teď mi tady píše, že opět lžu, jako když tiskne, že to vůbec není pravda, že ten server VK prý byl odstaven nebo byl vypadnut na začátku vůbec toho sčítání, nikoliv na konci. Jak když se dosčítávali. No není to jedno, protože na konci se dosčítávali právě ty hlasy těch TOP 09 a těch stanů a těch ODS. To mohli instalovat na začátku ten skript, že? Nemohli. To nemá, to tam jde o nainstalování toho skriptu. No, ale jo, já se musí nainstalovat ten CGI skript a ten musí vlastně přepočítávat od samotného počátku, musí přepočítávat hlasy, aby tam nedošlo tak, oni tomu říkají interference započtených hlasů. Interference. To znamená, jestliže jedna strana v daném okrsku je započítáno tolik hlasů, tak jedna strana nemůže dostat víc hlasů, než je celkových započtených hlasů. Jo? To je ta interference. Jasně. Takže tohleto ne, to ten skript zkrátka... Ne, víš, o co jde? Já jsem se tam...
nebo skript, tak zkrátka tohle to jsou lidé, kteří poslouchají alternativu a snaží se, jakým se snaží v podstatě prosazovat nebo ochraňovat režim, ochraňovat systém. Jenom jestli tak, mohu... Svojí pozici, protože to míří do jejich řád. Je to třeba člověk, který pracuje na ČSU. Jo, ano, ten člověk, který pracuje pro ČSSD, vyloženě tady ten, který píše... Tak, že zkrátka po něm půjdou kontrolky. Jo, to je normální, protože dosah tady těch mediálních pořadů, které děláme, je poměrně značný a poslouchá nás vnitro a bezpečnostní složky. Oni okamžitě kontaktují a vědí, že jim jdeme po krku. Ano, jdeme jim po krku, protože víme, co se děje. A chci právě navázat na jednu věc. Dneska kandidát na prezidenta pan Drahoš měl soukromou schůzku s premiérem České republiky ještě pořád, nebo takhle, on už je sice v demisi, jo, s Bohuslavem Sobotkou. A varoval ho, pan Drahoš varoval Bohuslava Sobotku, je to přímo na mainstreamu, dámy a pánové, podívejte se na to, je to na iDnes.cz. Varoval Bohuslava Sobotku, že má informace, že volby prezidenta budou zmanipulované. Má prý o tom informace. Mm-hmm. Takže se bojí, že nedostane dostatek hlasů. Takže máme potvrzení přímo od prezidentského kandidáta. A on, jako člověk, který pracuje v Akademii věd, tak má k systémům, minimálně ke kybernetickým systémům a informačním systémům velmi blízko. Ví, jak to funguje. Je to přímo, podívejte se, je to přímo, přímo na médiích, že měl schůzku dneska s Bohuslavem Sobotkou, kde ho upozorňoval na to, že budou ovlivněné volby. Jak to může vědět? No jasně. Pokud by o tom teda neměl informace přímo zevnitř, chápete? Takže jedna, všechno to zapadá do sebe. Mě to vůbec nepřekvapuje, ty informace, které tady říkáš, Vítku, všechno to zapadá do sebe o tom, o čem teď mluvíme. No, je to zkrátka tak. A to je tragédie. Protože to nejsou jenom slavíci, kteří se gleichschaltují, ale jsou to i volby, které se upravují. Výsledky voleb se upravují tak, jak je potřeba. A právě kvůli tomu tady musí být alternativa, musí to odkrývat tyhle ty informace, protože nic se neudělá samo. Já to opakuju, nic, opravdu nic, to je to, že my tady máme tady ty pořady, že o tom hovoříme. Potom naše pořady si přehrávají operátoři BIS, mají z toho svodky, vždycky jednou za čtvrt roku říkají o tom, co se říká na alternativě, do čeho my vrtáme, že jsme bezpečnostní hrozba. No proč? Protože zvedáme ten koberec a ukazujeme lidem, jaká svinstva pod tím kobercem mocenským jsou nafoukána a jsou tam zakopána pod tím kobercem. My to nadzvedáváme, ten systémový koberec. No to je nebezpečná záležitost. Protože spod toho koberce na vás může leco vyskočit a sežere vám to nohu, ruku nebo hlavu. Jo, obrazně řečeno. To je nebezpečná práce, kterou děláme, mimochodem. Ale pokud se snažíme něco změnit, tak zkrátka nasazujeme vlastní krk a to není práce, která by se udělala sama. Proti tomu já se ohrazuju. Teď zase reaguju na tu diskuzi, která je na hájemnetu. To opravdu, pokud bychom to postavili do roviny, že když budeme mít založené ruce, udělá se něco samo, tak by nemělo smysl vůbec se o něco snažit, protože bychom tady už dávno měli v celé Evropě úplně jiný systém a nic by nemělo smysl a v České republice by byly dávno schválené kvóty a nebyly by žádné demonstrace a nebyla by žádná SPD a všichni by... U moci by byla ještě možná ODSka se všema Topolánkama a dalšíma. Nic by se nezměnilo. To, že lidé se snaží něco změnit, to, že se aktivizují, tak tím nastává změna. Tím probíhají procesy změny. Takže to je důležité a já bych ti jenom, Vítku, vrátil zase slovo, ale je to zajímavé, s tím Drahošem to si podívejte, to je na iDnesu, že měl setkání se Sobotkou přímo v Kramářově vile a že mu říkal, že se obává, že má důvodné podezření, že budou ovlivněny volby prezidenta v České republice, takže má to přímo od někoho, od zdroje, no mě to nepřekvapuje. To je něco podobného, jako Kalousek tvrdil po čerstvě po německých volbách, že je sfalšovali taky Rusové. On to věděl ještě víc než ti Němci samotní, kteří ani to netvrdili a najednou nějaký nalejláma Kalousek to věděl, že německé volby
z AFD 12,6% se sfalšovali ruští hekři, ale já bych VK ještě se zaměřil na toho Drahoše, protože za chvíli budou prezidentské volby, první kolo 12-13. leden. Drahošova mluvčí Lenka Pastrčáková mimochodem je a Jiří Drahoš je někdejší předseda, to všichni víme, Akademie věd. A vysokou částku, a na to bych se chtěl zaměřit, protože je zajímavé, jak ho podporují dost vlivní podnikatelé, jo? Protože já si nespomenu úplně na všechny, ale třeba vysokou částku, nebo nejvyšší povolenou částku, možná 3 miliony, mu na jeho transparentní účet zaslal Aleš Graf. To je majitel energetické skupiny Centropol v Ústí nad Labem. Ten mimochodem staví, ten Aleš Graf, prémiové rezidenční nemovitosti někde na Floridě, tuším. Dál Jiřího Drahoše podporuje skupina dalších velmi vlivných podnikatelů, například majitel MOL.cz, to je druhý největší obchod v České republice, Jakub Haverland, nebo jeden z majitelů developerské společnosti FINEP, Pavel Reichert, který Drahošovi, myslím, v říjnu 2017 teď zaslal 100 000 korun, nebo taky Tomáš Krsek, největší akcionář, myslím, že je předseda představenstva společnosti Škoda Transportation. Ten Drahošovi poslal v září, ještě měsíc dřív, 500 000. Dál třeba miliardář Otakar Moďka, majitel Skláren Cavalier, který Drahošovi zaslal 200 000, pak 50 000 mu zaslal Josef Kotrba, šéf české poradenské společnosti Deloitte, myslím, že se jmenujou. Jo? A významnými částkami mu přispívají další podnikatel. Libor Winkler. Vítku, jak to víš? Martin Winkler. A tak dále, a tak dále. Jo. To znamená, že on je velmi podporovaný těmito strukturami podnikatelů a tak dále. Vítku, jak to víš toto? No, já jsem se to dočet někde, nebo pamatuju si to. Ono to je ještě asi víc lidí, jo, já nevím. Ono, nevím, neměli by mít všichni nějaký transparentní účet, tyto kandidáti? No ano, ano. Vím, že, tak z toho myslím, účtu, ano. Jsem si dělal analýzy, myslím, že z transparentního účtu a omlouvám si, že si všichni nepamatuju, o nich bude určitě jasný. hodně víc, jo. Ale tyhle jsou tak asi ty nejhlavnější, já to zkusím najít. Já to zkusím najít, ty transparentní účet a hodit na obrazovku, aby to viděli všichni, teda, jo. Zkusím ho najít, dobře, to jenom tak. Díky. No, VK, co myslíš, je právě nebezpečí plynoucí právě z podpory podnikatelů nějakého prezidenta, který v podstatě musí samozřejmě generovat nějaké finanční prostředky, aby mohl dělat prezidentskou kampaň, ale kdo by toho prezidenta měl podporovat a kdo by ho naopak podporovat neměl? No, tyhle podnikatelé vidí, že když přispějí prezidentovi na kampaň, tak on je potom vezme do prezidentské delegace na mezinárodní mezistátní návštěvy. Jasně. Kde jim pomůže dohodit další obchody. To je jediný hlavní cíl všech těch podnikatelů. Mimochodem, teď, jak byli v Moskvě s Milošem Zemanem podnikatelé, tak co jsem se díval, většina z nich mu přispěla v roce 2013 na jeho kampaň. To je normální, to oni chtějí se dostat do podvědomí potenciálního prezidenta a když vyhraje, tak zkrátka ví, že budou mít potom místo v tom vládním speciálu a budou moci například expandovat svůj biznis, MOL.cz třeba bude moci expandovat v Číně, i když, no to si nedovedu představit, tam mají daleko větší ryby, ale třeba v jiných zemích, jo, můžou expandovat a určitě i pan Graf určitě taky má třeba zájem, já nevím, o různé trhy v jiných dalších zemích, takže vidí to jako podnikatelskou příležitost. Navíc oni chtějí se jako na sebe upozornit, že tady jsou, jo. To je takové to všimné, někdo někomu pošle 3 miliony, jasně. Podnikatel, který má obrat za rok 1,8 miliardy, pošle všimné 3 miliony, pane prezidente, nebo pane budoucí prezidente, nebo pane rádoby prezidente, tady vám něco posílám, to je maximum, které mi dovoluje zákon, takové všimné. Samozřejmě jsou to částky, které jsou úplně astronomické pro normálního člověka, ale zkrátka v té prezidentské kampani jde o to, že tito lidé skrze všimné se snaží upozornit na sebe pana prezidenta budoucího daného. Je to úplně stejné, jako když se podíváte na transparent Miloše Zemana,
nebo se podíváte na transparent jakéhokoliv jiného kandidáta, tak tam uvidíte lidi, kteří zase třeba napojení budou mít úplně nějaké jiné. A budete si moci od toho odvodit různé souvislosti, že třeba, nevím, firmy jako, já nevím, pan Kellner nebo takhle, tak mají třeba napojení na východ, na východní trhy, už historicky z 90. let, tak je logické, že najdete třeba nějaké příspěvky třeba tam u těch politiků, kteří mají to pro východní nastavení daleko, daleko lepší než třeba zrovna pan Drahoš, který je silně pro západně nastavený, pro bruselsky, pro migračně, takže mě to nepřekvapuje. Já bych jenom doplnil, možná to se příliš často o tom nemluví, že v parlamentních volbách 20. 21. října tento rok 2017 Občanské demokratická strana nebo Občanské demokratické straně zaslal 3 miliony korun, taky maximálně zákonem povolená částka, Ivo Valenta, vládce českého hazardu a vlastník parlamentních listů, a jeho bratr Miroslav Valenta ODSC poslal ve 3 splátkách další 1 milion korun. Takže uvidíme, jakým způsobem bude ODS potírat hazard. Jo. Takže to jsou takové ty věci, věci ODSka. To je známá strana, nejvíce ze všech stran proslula svými kmotry, lobbysty už od dob Tomáše Halíka. Pardon, ne Halíka, ale jak se jmenoval? Dalík. Dalík, no on to je podobný. Ono to je podobný, asi to pletu, samozřejmě, Dalík, Marek Dalík. Jo, na Mirka Topolánka, na mátku třeba Tomáš Hrdlička, pražský lobbysta napojený na ODS, který má úzké vazby na Ivana Langra, třeba šéfa Cevro institutu mimochodem teď, a taky na Radim a dál. A Ivo Rytik třeba, jo, ten se vyskytl v telefonickém spojení s Janou Naďovou, jeho vinohradský vile mimochodem, to si tak pamatuju, se mimochodem našlo 120 až 150 milionů korun v hotovosti a několik desítek kilogramů zlata. Jo, a to jsou prostě borci, tak třeba Jiří Toman a Roman Janoušek, kterého znala ještě jako členka Pražské městské rady, nyní čestná jako v ODSC Alexandra Udženia, protože měli vedle sebe v Chorvatsku vily, a Alexandra Udženia s Romanem Janouškem trávili taky dovolenou na lodi. Jo, a Jana Černochová teď se dostala, myslím, do bezpečnostního, ne, do bezpečnostního toho druhého výboru, já teď si ho nem rychle nespomenu, tak ta prosluhla svojí záštitou druhého ročníku Prague Pride a je ve skupině poslanců mimochodem, kteří předložili zákon umožňující adopci dětí homosexuálními páry a tak dále. To znamená, že když takhle postupně budeme odkrývat ty poslance, co, jaké zákulisní hry oni hrají, tak v podstatě zjistíme, že konzervativní strana podporuje LGBT vlivem jedné osoby, která je hodně velmi vidět, hodně jako dost vidět, tak dále. Jo. Čili to jsou takové věci, o kterých, kterých bychom měli povídat, o kterých bychom měli referovat. Mm-hmm. Dobře. No, možná bychom mohli přijít k další věci. To Rakousko vynecháme, to třeba se podíváme někdy jindy, to každý ví v podstatě. Ale podíváme se na skandál, který nemá obdoby, protože na veřejnost pronikl interní dokument Serešovy neziskovky se seznamem europoslanců s instrukcemi, jak je získat pro spolupráci s organizacemi Open Society Foundations. V seznamu dokonce uvízli i 2 čeští europoslanci a 3 ze slovenského Smeru. To nám BK všechno řekneš. O co tam šlo v podstatě v tomto dokumentu, který byl vlastně uvolněn minulý rok, nebo byl odtajněn minulý rok, začalo se o něm mluvit až teď? No, ten dokument v podstatě ukazuje, nebo je to interní dokument jednoho z offshootů, nebo z odnoží Open Society Fund, ta neziskovka, která si nechala tuto studii zpracovat u společnosti Kamquat Consult, takové zvláštní jméno, tak je to neziskovka Open Society European Policy Institute, a to je organizace nebo speciální odnož Open Society Fund, která se zabývá Evropskou unií a prohlubováním integračních procesů jednotlivých zemí do
Evropské unie. Je to globalizační nástroj, jedna z nejdůležitějších odnoží Sorosovy OSF vůbec v celé Evropě. A právě tady ta neziskovka si nechala u tady té společnosti Chemquest Consult udělat vnitřní interní studii, zpravodajský report, informační zpravodajskou zprávu na 226 poslanců Evropského parlamentu. Co je to za lidi, čemu se věnují, jaké mají zájmy, jakou mají historii, jak by mohli být skontaktovatelní a jak by mohli být zlobováni v rámci lobbingu proto, aby začali v Evropském parlamentu prosazovat vnitřní agendu Open Society Fund. To je prostě zkrátka dokument, vnitřní dokument toho, jakým způsobem Sorosova neziskovka manipuluje evropskými poslanci přímo v parlamentu. Přímo v Evropském parlamentu. Zkrátka, to je jedinečný dokument, který ještě nikdy nebyl vůbec uveřejněn. Tohle to jenom ukazuje na to, jakým způsobem pracuje George Soros a jeho skupina. Zkrátka, on si nechá udělat zpravodajský průzkum o jednotlivých poslancích a vybere si z těchto skupin poslanců určité osoby, o kterých ví, že jsou skorumpovatelní. Nemyslím na finanční bázi v této chvíli, ale na ideologické. Zkrátka, máte poslance, který přijde do Evropského parlamentu a má prosazovat zájmy, například řeknu příklad České republiky. A Soros zjistí z tohoto reportu, že je ovlivnitelný tento poslanec. Neziskovka ho kontaktuje, řekne mu, vy byste se mohl věnovat v rámci své práce prosazování tomuto nebo tohoto a my vám za to něco poskytneme. A to už v tom dokumentu není, protože to není úlohou té agentury, která tento průzkum těchto poslanců dělala, té Chemquest Consult. Je to, pochopitelně, to už tam nenajdeme. Ale zkrátka si dovedete představit, co to znamená, když přijdete za poslancem, chcete ho získat pro spolupráci, což je uvedeno v tom dokumentu, ale za co? Pro pěkné oči? Chápete? A potom najednou se divíte, že nastane hlasování v Evropském parlamentu o migrantech, o kvótách a najednou se divíte, že najednou z ničeho nic čeští poslanci zvedají ruku pro sankce proti České republice, pokud nebudou v Praze přijímat migranty. A potom se divíte, jak je to možné. No právě kvůli těmto lobbystickým strukturám. Že ti poslanci už nehlasují za Českou republiku, ale už jsou skorumpováni, jsou zlobováni neziskovkou. Už prosazují jenom zájmy neziskového sektoru, který je skontaktoval, který je naháčkoval a který je získal pro spolupráci. Proto je tak důležité, aby v České republice teď po volbách byly naprosto jednoznačným způsobem nastartovány procesy, které omezí vliv neziskového sektoru na politiku v České republice. Protože tohle to probíhá v Evropském parlamentu a podívejte se, kde to má konce. Podívejte se, jak to vypadá. A pokud tomuto nebude učiněna přítrž, tak zkrátka bude docházet k tomu, že krátce po volbách, a teď nemluvíme o volbách do Evropského parlamentu, mluvíme o volbách do České poslanecké sněmovny, že po několika měsících najednou voliči zjistí, že jejich poslanci najednou začínají obracet, začínají měnit své priority. Najednou začínají prosazovat věci, které jsou nemyslitelné. Mnoho lidí tomu říká deziluze, řekněme zase z politických stran. Ale to není deziluze. To je zkrátka ten čas, kdy uběhne nějaká doba a ti poslanci za určitou dobu jsou najednou zlobováni. Těmito neziskovkami. Pro svoji práci. Pro svoji agendu. No a podívejte se na politiky, kteří jsou v poslanecké sněmovně už velmi dlouho. Jak mluví o
ve prospěch Severoatlantické aliance, ve prospěch neziskového sektoru, ve prospěch LGBT. Všichni ti provaření poslanci u toho řečnického pultíku v poslanecké sněmovně. No, protože oni už dávno plní zakázky těch svých mecenášů, ti, kteří jim dávají ty peníze do těch voleb, těch do těch poslaneckých, řekněme, lavic, ti, kteří jim dávají příspěvky na všechny ty volební kampaně. Protože ten lobbying je zkrátka prostoupený velmi, velmi hluboko. Já tady řeknu velmi důležitou věc, o které se nehovoří. Kontrolní otázka. Kde, v jaké zemi mají nejpřísnější zákony na světě na regulaci neziskového sektoru? Odpověď vás překvapí. Spojené státy americké. Tam jsou nejpřísnější zákony proti nebo na provozování neziskového sektoru. Tak tvrdé zákony nikde jinde nenajdete. Ve Spojených státech se nesmí neziskový sektor zabývat a angažovat v seznamu celkem 78 oblastí. Mezi nimi obrana, politika, domácí politika, zahraniční politika, zbrojařství, média, mediální služby, tiskoviny, novinařina, analýza, blogovací činnost s cílem ovlivňovat média, blogovací činnost s cílem ovlivňovat veřejné názory a tak dále a tak dále. Za každý tento z těchto přestupků tam hrozí pokuta 10 milionů dolarů a 5 let vězení za každý jednotlivý porušený bod. To zkrátka je jedny z nejtvrdších zákonů vůbec na světě. Ale platí to pouze pro neziskovky ve Spojených státech. A proto se podívejte, že většina neziskovek ve světě je financována právě z amerických zdrojů. Protože Američané skrze neziskovky ve světě, kde zdaleka nemají takovou regulaci, ovlivňuje vnitřní politiku daných zemí zevnitř. Skrze lobbying. Skrze své cíle. Mimochodem, George Soros udělal svůj kapitál, tam vydělal on svoje největší peníze. Federální komise dělá Soros mimochodem. A kdo stojí za Atlantic Council? No, Fed. Lidé z Fedu. Takže to jsou peníze Fedu, americké zájmy. To jsou peníze George Soroše. A zkrátka americké neziskovky. Ve všech těch zemích není neziskovky. Může se zabývat úplně čím vším. Nejvíce profláknuté neziskovky v Evropě s různé politické procesy. Ale zkrátka bylo založené právě kvůli tomu, že se o to zasadil Václav Havel. Na jeho popud vlastně vznikl neziskový sektor a byly ustanovené různé zákony a daňové zákony, že neplatí žádné příjmy a daně a tyhle ty věci. Takže ano, tam kvůli tomu, ale tam měly být nastavené velmi přísné regulační mechanismy, no a úmyslně nebyly naprosto žádné mechanismy nastavené. Neziskový sektor nejenom v České republice, ale v celé východní a střední Evropě je zcela neregulovaný a je nástrojem amerických neokonů, neokonzervativců na vnitřní měnění politik daných zemí. Se podívejte, dneska jsou v České republice neziskovky hlavními nástroji na nasunování inkluze a multikulturalismu do českého školství ve spolupráci s cizími fondy, norskými fondy, fondy George Soros a dalšími různými Stiftung organizacemi a tak dále, a tak dále. Takže tohleto zkrátka je třeba teď po volbách v České republice oslovit, je třeba začít připravovat různé změny zákonů takovým způsobem, aby byl neziskový sektor v České republice maximálně a co nejtvrdším způsobem regulovaný. Když se zaměříme na ten neziskový sektor George Sereše, tak abychom se mohli věnovat tomu, kde všude se George Sereš angažuje, v podstatě je to po celém světě, tak bylo by dobré zmínit i aktuální scénu v České republice, abychom si nemysleli, že to je cosi abstraktního, co se nám vyhýbá, tak vůbec to není pravda.
My jsme vystaveni soustředěné propagandě profesionálních spin doktorů s pečlivě propracovaným arzenálem ideologicko-argumentačních, řekněme, nástrojů a velké množství nadací zastřešuje nebo financuje George Sereš prostřednictvím Open Society Foundations, otevřená společnost, šéf-redaktor. Totiž šéf-redaktor Mladé fronty dnes, Jaroslav Plesl, myslím, že to byl, sdílel na svém facebookovém profilu výňatek z činnosti neziskové organizace Open Society Foundations. A podle všeho dala tato Serešova organizace 30 tisíc dolarů, zhruba 700 tisíc korun, na mediální kampaň pro mladé. Účelem bylo podpořit rozsáhlou mediální kampaň v České republice, která měla zvýšit voličskou účast hlavně u mladých lidí u voleb do Evropského parlamentu v květnu 2014, myslím, že to bylo naposledy, protože ta Serešova kampaň propagovala informovanou volbu takzvanou a zdůrazňovala tehdy desetiletý výročí vstupu České republiky do Evropské unie. No a zahrnovala různý videospoty, které se objevily jak online, tak i v médiích a tak dále. No a ještě bych zmínil jednu skutečnost, jakým způsobem ta chapadla Serešových organizací zasahují do České republiky a jak si v podstatě háčkují i samotné novináře, protože veme si reportéry České televize Josef Pazderka, Michal Kubal a Jakub Santo. Ti získali v dubnu 2015 novinářskou cenu udělenou Open Society Fund Praha, která je vlastně dceřinou nadací nebo obří nadační matky Open Society Foundation, jak jsme o ní mluvili před chviličkou. A tuto nadaci Open Society Fund Praha sponzoruje kromě George Sereše i americká ambasáda, jak si o tom VK mluvil, britská ambasáda s programem inkluzivního vzdělávání mimochodem, dále CEE Trust, což je Trust for Civil Society for Central and Eastern Europe, to znamená pro střední a východní Evropu. Jo, ten CEE Trust založili Rockefeller Brothers Fund, to znamená fondy bratří Rockefellerů. No a opět Serešova Open Society spolu s German Marshall Funds of the United States, Fordova organizace nebo nadace a další a další. Jo, to znamená 3. května potom byly vyhlašovány ty ceny v dubnu, že jo, 2015 a 3. května, myslím, že to bylo. Jo, takže oni si v podstatě háčkují novináře, udílují jim různé ceny, tato organizace, čím samozřejmě oni mají pocit, že jsou v tom VIP klubu. To znamená, jejich názory zajímají, oni jsou zváni do různých, na různé rauty, různé večírky, party, na nějaké diskuzní platformy, programy, pořady, oni jim dávají najevo, ty ostatní, že jako s nimi počítají. Jo, ono to v podstatě je jeden takový velký organismus, který potom sám sebe kryje a v podstatě máme tu další záležitosti, které se týkají právě těchto různých Serešových fondů. Například novinářka Daniela Drtinová taky můžeme zmínit. To je taky výrazná postava DVTV, že? A, mm-hmm. a tak dále, a tak dále. No a ta Daniela Drtinová zaujímá místo ve správní radě pražské pobočky právě, té neziskové organizace Open Society Fund Praha, miliardáře George Sereše, která v roce 2015 mimochodem, ta Open Society Fund Praha, to bychom taky měli zdůraznit, z rozpočtu České republiky získala 111,5 milionů korun. Jenom tak 111,5 milionů, když si představíme, že česká vláda věnovala Open Society Fund Praha v roce 2015. No a paní Drtinová v roce 2013 získala od Serešovy Open Society Fund Praha novinářskou cenu. Stejně jako reportéři České televize a tak dále. Už si rýsujeme ty spojitosti, jakým způsobem Česká televize prská na SPD v newsroomech, 168 hodinách a tak dále a tak dále. Já myslím, že už jsem mluvil dost dlouho, VK, promiň, povídej. No, takhle, já bych to, ano, správně jsem říkal, Česká televize plivá. Já bych řekl to trošku jinak, že jsou to konkrétní redaktoři a reportéři České televize, kteří plivají. Jo, samozřejmě, že potom můžeme abstrahovat od toho a říct, že to je to komplexně celá Česká televize. Ale jmenovitě, to jsou právě ti novináři, protože to, o čem jsi teď hovořil, z roku 2015, já jsem o tom napsal článek. Jo, pan Santo, všichni tady ti, kteří dostali vlastně tu cenu, já o tom napsal článek, to napojení na neziskovky, mám o tom přímo článek. A takže jsem s tím seznámený, vím, o čem to je. Jo, ale to je právě přesně ono,
že ten vliv toho neziskového sektoru pochází, jak se jmenoval, protože já to tam také vypisoval do toho článku, všechny tady ty fondy ze Spojených států, všechny ty Rockefellery a Fordy. A to je přesně ono. Oni nemůžou a ani nechtějí, nebo proč by to dělali, oni kontrolují. No jasně, protože mají prachy, že jo, dělali. Jo, ale zkrátka jde o to, že ze Spojených států oni vlastně provádí channeling, to znamená přeposílají peníze do desítek, stovek zemí světa, kde se snaží skrze jak neziskový sektor, tak následně i novináře, místní figury a politiky měnit vnitřní procesy v těchto zemích směrem zevnitř. Zvenčí to nedělají, protože to bylo vměšování, ale zevnitř jim to jde velice dobře, nebo ještě donedávna to šlo, než vlastně o tom začala informovat alternativní média o vlivu činnosti neziskového sektoru. Ale fungovalo to velmi dlouho a velmi dobře a bohužel velmi účinně. A vidíme, že stále to funguje do značné míry v České republice, stále, protože právě Open Society Fund Praha opravdu je napojený na vybrané novináře, kterým mimochodem každý rok uděluje tu novinářskou cenu a zavazuje si tyto novináře tak, aby já tomu říkám taková jakoby určitá nezisková objednávka. Jo, nebo objednávka ve vztahu k neziskovému sektoru. To znamená, ti novináři jsou takto odměněni, oni za to něco potom dostanou, ale tak, aby to bylo nezdokladovatelné. Většinou se jedná o služební cestu někam do zahraničí. Jo, v dohledné době. To znamená, se potom patřičně vyjímá v jejich cenu, že... No, takhle, ano, ale je to stejné, jako já jsem měl rozhovor, jsem to publikoval, jakým způsobem dochází, jak americké tajné služby, jak pomáhají americká moc získávat lidi v České republice skrze přednášky v zahraničí, u českých politiků. Neznámý politik, který sotva přijde do politiky, viz třeba pan Bělobrádek, najednou hned po volbách jede do Spojených států na přednášky. Přesně. Jo, a chápete. Tam udělá nějaké přednášky a najednou prostě má peníze. A řekněte si, kolik asi tak lidí přijde na nějakou přednášku a zaplatí někomu vstup na nějakou přednášku nějakého naprosto bezvýznamného provinčního českého politika. Chápete. Odpověď znáte sami. Je to o tom, že ty peníze se musí vyprat. To znamená, oni nemůžou dát danému člověku peníze rovnou, oni mu je můžou dát pouze jako platbu. Chápete? Platbu. Platbu za nějakou jeho činnost. On přijede, dá přednášku, dostane peníze, dostane 100 000 dolarů. A vykáže je jako příjem za přednáškovou činnost. A tady tím způsobem dochází ke korupci a korumpování českých novinářů, českých politiků ve Spojených státech. Oni tam mají čárky, to znamená, tady mají vystoupení, tady mají přednášku na daných místech, tam oni tam dají 5-6 lidí, aby tam seděli. Ta přednáška kvůli kontrole opravdu proběhne, ale najednou tam přicházejí prostě částky za tu přednášku, která je předem smluvně daná. 50 tisíc, 30 tisíc, 70 tisíc dolarů za přednášku. A on je tam 14 dní, on udělá těch přednášek 8, 10, no a spočítejte si to sami. Jo? A za rok tam jede znova na přednášky. A tak dále, a tak dále. Takže takhle probíhá korumpování českých politiků. Přímo takhle, tímhletím způsobem. A jsou to nejenom politici, ale i novináři. Novináři přijedou do Spojených států, pan Kubal byl nedávno, jo, a udělá tam reportáž. Je tam 5 dní a udělá reportáž. Poté, co dostal někde nějakou cenu, udělá reportáž. Jo, a teď, jo, co zkrátka, rozumíte, to je, lidé, kteří do toho nevidí, tak si nedovedou představit, co se tam děje, ale zkrátka, chápete, přece nikdo si nemůže myslet,
že někdo prosazuje ty s odpuštěním, a teď budu sprostý a vulgární, ty sračky, které vysílá Česká televize, ty reportáže jejich zmanipulované o Majdanu a zmanipulované o amerických volbách, a každá druhá reportáže zmanipulovaná a ta každá první je pokřivená, když není zmanipulovaná, chápete? Takže to někdo dělá kvůli tomu, že by byl takový s odpuštěním hajzlík, že by to dělal rád. No to pro Boha, to tak není. To jsou lidé, kteří to dělají na objednávku, pochopitelně. To si snad nikdo nemyslí, že někdo by byl tak hloupej z těch, nebo tam nezaměstnávají zase úplně až takové fůvozovka s odpuštěním idioty, že by zkrátka nevěděli, jaké jsou souvislosti například na Majdanu, že by nevěděli novináři, že tam povstalci na Majdanu stříleli z loveckých pušek do policajtů a policisté se nemohli bránit, protože Viktor Janukovič jim sebral zbraně. Policistům, to jistě víte. Jo, aby nedošlo ke krve prolití, takže ti policisté, ty pořádkové jednotky, Orkut, nebo jak se jmenuje, Berkut, tak zkrátka oni neměli vůbec zbraně, měli jenom ty štíty a tam prostě umírali ti policisté, protože oni tam nechali do nich střílet z těch pušek. No, chápete? A co? A jak informovala Česká televize? Že Janukovičovi jednotky Berkut, že tvrdě zakročili, že zmasakrovali demonstraty na Majdanu a že tam stříleli do Majdanistů. Takováhle lež. Do dneška si to pamatuju, jak tam pan Kubal tím jeho hlasem o tady tam prostě povídá. No a chápete, ale to je právě ta manipulace. To je ta manipulace a to není zadarmo. To není za to, nikdy nikdo to nedělá zadarmo. Protože tím dochází k diskreditaci novinařiny, k diskreditaci novináře a k pokřivení žurnalistiky. To jsou prostituti. Za peníze pokřivují svoji vlastní práci. No a víte, proto já znovu zopakuju to, co je důležité. Sledujte politiky po volbách, protože tyhle ty lobistické tlaky budou stále působit. Ještě nejsou zrušené v České republice. Nejsou. Budou působit a uvidíte, kolik politiků najednou začne měnit po nějaké době svoje názory. V horším případě dokonce i svoje stranické dresy. Ano, ano. Různé přechody mezi partajema, různé utíkání z jedné strany, vstupování do druhé a tak dále. Najednou to začne. Já doufám, že ne, že to nezačne u SPD, to doufám, že ne, ale může to se stát u každé strany a to je právě projev toho lobbingu a té korupce, té síly těch peněz. No a potom se podívejte třeba na toho poslance, jakým způsobem najednou jeho firma dostane z ničeho nic lukrativní zakázku stavební najednou od někoho. Nebo jeho firma dostane, je to třeba právnická firma, dostane najednou nějakého bohatého klienta. Jo? Aby zastupoval něco, někde za něco. Jo? Najednou přijde pozvánka do zahraničí na exkluzivní turné s přednáškama. Najednou. Jo? Tohleto zkrátka je korupce, musí se o tom mluvit a lobbying je korupce. Pouze ve vztahu k politice se nesluší, nebo v rámci politické korektnosti se místo korupce začalo říkat lobbying. Nicméně ve Spojených státech mají tak přísné zákony, které jasně říkají. Neziskový sektor, který by se zabýval politickou činností nebo nátlakem, dopouští se felony trestného činu kriminálního, protože to je korupce. To je korupce, protože lobbying ve Spojených státech je korupce a všichni, kdo chtějí dělat lobbying a nátlakovou činnost, musí být registrováni u amerického federálního soudu jako lobbysté. De facto jako registrovaní korupčníci. A každý lobbysta, než je po svoji registraci, musí dovolit svoji bezpečnostní prověrku a prověření všech svých veřejných, soukromých a rodinných financí, dokonce i svých rodinných příslušníků ve Spojených státech. Takže lobbying je skutečně forma korupce, nátlaku na politické struktury, na volené zastupitele a
tomu musí být učiněna přítrž, musí to být maximálně regulované. Je naprosto skandální, že v České republice neziskový sektor a vůbec neziskovky a různé think tanky mají přímý přístup k poslancům. Dokonce na půdě poslanecké sněmovny pořádají různé přednášky, různé ovlivňování pozice a pohledu poslanců. Vidíme, že opravdu probíhá, nebo tady to působení probíhá pravidelně. No a zkrátka skončí volby a najednou vidíte, že pan Máca z Evropských hodnot, že najednou se aktivizuje proti SPD, najednou vytahuje nějaké prostě smyšlené nějaké špíny na pana Kotena, že někde sdílel nějaké prý údajně nějaké konspirační články o nějakých mikrovlnných troubách a já nevím, o nějakých luminátech a zkrátka dehonestuje nějakého člověka. Ti lidé o tom vůbec nic neví, o škodlivosti například mikrovln neví vůbec nic, o fyziku se nezajímají, ani nezavadili, jak může někdo, chápete, někdo, kdo se nezajímá o fyziku, ani nezavadil o mikrovlnné záření. Zkrátka, tohleto vůbec ne, nebo vůbec to nepředstavuje něco, k čemu by se mohli takovýto lidé vůbec vyjadřovat, ale budou zkrátka urážet, budou dehonestovat. Stejně tak o iluminátech, jak dehonestačně, pejorativně. O tom jsou knihy naprosto seriózní napsané, o tom, kdo jsou to ilumináti, jakým způsobem vznikli, jakým způsobem například ilumináti působili při založení americké republiky. Jedním z největších iluminátů byl Thomas Jefferson, jedním z členů byl, nebo takzvaných iluminátů byl Isaac Newton, mimochodem, a vůbec se za to nestyděl, ale chápete, lidé, kteří mají vliv na, řekněme, systémové světové dění, tak zkrátka, když potom mají nějaké napojení do vyšších procesů a jsou takzvaně osvícení. To osvícení znamená, že mají informace o věcech, které přijdou. To je to osvícení. No a to není o tom, že víte, že máte předpověď počasí a zítra bude pršet, ono fakt prší. To není osvícení, to víte dopředu. Ale to osvícení je například, že vědí, k jakým událostem dojde třeba za 10 let, za 20 let, k čemu směřuje třeba světová společnost, přechod ke čtvrté průmyslové revoluci, jaké bude mít parametry, co to bude znamenat, elektronizace státní správy, digitální ekonomika, kdo přijde o místa, o pracovní místa, jaká odvětví trhu zcela zaniknou, protože už budou obsoletní, budou zbytná. Takže tito lidé co mají tyto informace a disponují těmito informacemi, no tak jsou osvíceni, jsou to takzvaní ilumináti a nacházejí se i v Evropské unii a nacházejí se i v okolích a prostorách různých poradců Pražského hradu a tak dále a tak dále. Takže to jsou velmi důležití lidé, kteří pomáhají jedné, ale bohužel i druhé straně. To je třeba tady zdůraznit, že jedné i druhé straně. To je skupina lidí, která zkrátka má tyhle ty informace a můžou je využít jak k dobrým účelům, pro dobrou věc, pro národní věc, tak i pro potřeby, řekněme, té nejtvrdší a nejhrubší a nejbrutálnější globalizace, jakou si ani nedovedete představit. Ale proto jenom opakuji to, že lidé většinou, kteří tomuto vůbec nerozumí, tak se tomu pošklebují a dokonce i v poslanecké sněmovně v kauze nebo ve schvalování, řekněme, toho předsednického mandátu pana Kotena, tam byly tady ty posměšky na tady ty kauzy, na tady ty věci. Já si myslím, že kdokoliv cokoliv sdílí na Facebooku, to je přece jeho soukromá věc. A žádná neziskovka, žádný pan Máca, který pořád něco plácá, přece nemůže někomu říkat, co má nebo nemá někdo, kdo, ať je politik nebo není politik, kdo má nebo nemá co sdílet na Facebooku. To je přece soukromá věc. Problém je, že v rámci té, já říkám, společenské hyperkorektnosti nebo politické hyperkorektnosti si lidé zvykli, že je normální,
že každý každému říká, co má dělat, co si má myslet. Já myslím, že nastal čas, aby každý vzal rozum do své vlastní hrsti a nenechal si někým diktovat, co si má myslet. Myslím si, že ta změna začíná právě v tom bodu, že si začnete myslet sami za sebe si budete rozhodovat, co je správné, co je rozumné a budete nad tím uvažovat, budete hledat informace sami, ne aby vám někdo říkal, co si máte myslet. Takže tímhletím já bych to uzavřel a předal bych ti slovo, Vítku. Já bych jenom závěrem, jak jsi hovořil VK o té manipulaci, já jsem chtěl původně ještě rozebírat, už na to není čas, protože už se blíží 9. hodina, dáme písničky, ale chtěl jsem rozebírat americkou volební noc na České televizi ohledně té manipulace, tendenční výběr hostů, všichni pro Hillary Clintonovou, čerpání pouze ze CNN, to byl ten 9. listopad minulého roku 2016, ale abychom uzavřeli toho George Sereše, tak když se vypravíme do historie, no, abychom neskončili zase u srpna 68 jako minule, ale Sereš, to se ví, financoval ze třetiny chartu 77 u nás a polskou solidaritu a Serešova nadace v New Yorku podepsala kontrakt s Maďarskem tehdy, zřizující v jeho nadaci Budapešť, to bylo v roce 1985, 43, tak nějak, myslím, že 84. A ta se spojila, fúzovala s Francií, konkrétně s francouzskou odnoží kongresu za kulturní svobodu. A tímto způsobem Sereš zaplavoval financemi země východního bloku, takzvané. No a jeden z dříve přísně tajných dokumentů ústřední zpravodajské služby CIA, byl to konkrétně deník národní rozvědky National Intelligence Daily ze 4. února 1987, silně poukazuje na spojitost mezi Georgem Serešem a teroristickými bombovými útoky v tehdejším Československu. O tom se velmi málo hovoří, velmi málo se o tom ví. Jednalo se konkrétně o říjen 86, sídlo krajského výboru KSČ a Muzeum dělnického revolučního hnutí v Českých Budějovicích. Tady ta tlaková vlna bombového útoku, který to byl vykonán, proveden, vybila okna obou budov i přes ulici stojící budovy Krajského národního výboru v Českých Budějovicích. No a následně probíhaly další pokusy o útok na stranické budovy v dalších městech Československa tehdy. No a CIA věřila nebo měla důvodné podezření, že tyto pumové útoky byly provedeny právě proto, aby, a to jsem si zapamatoval tu frázi, to je velmi, to platí i dnes, to platí podstatně pořád. Aby zmobilizovali obvykle apatickou československou veřejnost. Jo? No a v podstatě víme, co se stalo o 2 roky později, to tady nebudeme dlouho sáhle rozebírat, už na to není čas, ale abychom si v podstatě zmapovali působení George Sereše, který měl velmi výrazné tendence ovlivňovat veřejné dění, politické dění i v zemích takzvaného východního bloku. VK, ještě co bys k tomu dodal nakonec? No samozřejmě, když se podíváš třeba, co proběhlo v Gruzii, co proběhlo v bývalých sovětských republikách a kavkazských, různé ty oranžové, já nevím, všechny tulipánové revoluce, zkrátka to nebyly jako nějaké selanky, jako na způsob, já nevím, nějaké sametové revoluce. Tam zkrátka hořely ulice, tam hořely auta, bylo tam násilí, byly tam zranění. To jako násilné převraty, to je rukopis George Soroshe. Je to jeho rukopis. To, co proběhlo na Majdanu, to je, řekl bych, jako ukázková práce. Naprosto ukázková práce. Takhle zkrátka se dělají převraty. Oni vyberou město, které je blízko, řekněme, moci, mocenského centra, a tam provedou revoluci, tam provedou převrat. Nemusí se to ani rozšířit do celé země, když to jim třeba vyhovuje, ale zkrátka jsou tam ten rukopis George Soroshe je tam vidět. Naprosto, naprosto markantně. A já jenom jsem zděšen, kolik kandidátů, potenciálních kandidátů na prezidenta v České republice. Tam já vidím prostě rukopis jeho financí a jeho vlivu. Všichni ti
nejenom Drahošové, ale všichni ti Horáčkové a všichni ti další, kteří najednou jako chtějí nějakým způsobem do prezidentské funkce někam zase posunovat Českou republiku, jo? Že někam bude posunuta, někam více na západ, že bude někam nasáčkována, nebo zase někdo varuje, že bude nasáčkována více na východ, když tam bude Miloš Zeman druhé volební období. Já si nemyslím, já říkám, Česká republika má zůstat tam, kde je, a má se především starat sama o sebe a má se starat hlavně o, řekněme, dobrý život nebo dobrou budoucnost, to je důležitější, dobrou budoucnost svých vlastních občanů, svého vlastního životního prostoru, aby nedošlo nebo aby Českou republiku nečekala ta budoucnost, která je třeba tady v Německu nebo která je v dalších západních zemích. To, protože všechno, co probíhá v západních zemích Evropy, tak je důsledkem dlouhodobých procesů, kdy migrace byla naprosto neřízena, neregulována a neexistovala tehdy ještě alternativa. Z mnoha důvodů neexistovala, protože nebyl internet, nebo internet je velmi mladé médium a i když internet třeba fungoval, tak ještě nebyl fenomén takového hlubokého prostoupení internetu do společnosti, že by lidé místo na televizi si šli čerpat informace na internet. To dřív nebylo. To je fenomén posledních let. Když budeme mluvit v nějakých číslech maximálně posledních 5-6 let. To je velmi krátká doba. Protože i v zemích střední a východní Evropy došlo k vysoké penetraci nebo rozšíření internetu až teprve v posledních 6-7 letech. Jo, mimochodem různé vysokorychlostní sítě a optiky a ADSL a další neúčtované tarify nebo neměřené tarify. Zkrátka to je fenomén poslední doby. No a právě s rozvojem internetu se otevírají nová média. Dostupnost nových zdrojů informací, necenzurovaných informací. Takže to je nová věc. A mainstream se s tím nedokáže vyrovnat, protože najednou mu vyrůstá obrovská konkurence. My měníme chod dějin, my měníme volby jako alternativa. A oni se s tím nedokážou vyrovnat, protože to je nová zkušenost pro ně. Oni se tomu budou muset přizpůsobit, budou se muset s tím vyrovnat, ale podle toho, jak se chová mainstream, tak to vypadá, že oni spíš stále se snaží ještě více a více zabetonovat do své vlastní výjimečné pozice a v ní skončí, v ní zahynou, protože zkrátka jako zkostnatělý aparát budou zrušeny všechny tyto televize. Jo, protože jsou to zkostnatělé systémy, které nedokážou reagovat na dynamicky se měnící požadavky na mediálním trhu. Lidé nechtějí slyšet různé informace, které zkrátka jsou zmanipulované. Lidé to cítí, nebo vycítí to z té obrazovky, nebo vycítí to z toho rádia, když poslouchají, chtějí slyšet jiné informační výstupy, než ty, které jim předkládá mainstream. A my jako alternativa minimálně, pokud budeme dále přinášet necenzurované a hlavně objektivní a já bych řekl investigativní informace, investigativní působení vlastně našich informací na veřejnost, tak to bude jenom jedině a pouze dobře, protože zkrátka lidé pochopí jednotlivé procesy, které probíhají a to je ta největší věc nebo největší úkol alternativy, aby dokázala odkrývat informace, které na mainstreamových médiích nejsou dostupné. Takže tímto bych ukončil ze své strany druhou hodinu a ještě bych ti předal slovo, Vítku. Já se omlouvám, já tady mám, opravdu to musím říct, ještě jednu informaci, kterou se mi nahrál ohledně té Gruzie, protože současný premiér, dříve tam byl Saakašvili, teď tam je Margelašvili, prezident. A ten gruzijský aktuální prezident Margelašvili, tak ten studoval ve Středoevropské univerzitě. Ve Středoevropské univerzitě v Budapešti, George Sereše. Jo? A teď je kůň, George Sereš má koně přímo prezidenta Gruzie. A mimochodem i v České republice působí jedna nezisková organizace s názvem Multikulturní centrum Praha. No a ředitelkou je magistra Zuzana Šrojbrová a tak dále. No a tady působí třeba Hedvika Janečková, která vystudovala kritická genderová studia na Středoevropské univerzitě v Budapešti také, čili George Sereš
přesně té univerzitě, kterou chce Viktor Orbán zrušit, a také vystudovala politologii a evropská studia na Univerzitě Palackého v Olomouci. Takže ty lidi v podstatě on produkuje v rámci různých pozic, ať se jedná o mocenské pozice, ať se jedná o neziskový sektor a tak dále, tak postupně ty koně z jeho univerzit, těch je samozřejmě více, postupně implementuje nebo instaluje do evropského i v podstatě v rámci barevných revolucí do toho dalšího prostoru. Tak já myslím, že touhle informací bychom to mohli ukončit. Dáme písničky a poté budou následovat telefonní dotazy posluchačů. Ano, dáme tam dvě písničky. Ještě jednu od Ortela, protože ten si to zaslouží. A jednu jinou, to poznáte sami. Bude to zhruba 5 minut, takže jestli to je málo, můžeme dát ještě třetí. Ptám se vás, nebo jestli to stačí, tak to, abychom stihli víc telefonátů. Mně to stačí, nevím, jestli VK tobě. No, to stačí 5 minut, no. Dobře, fajn. Tak fajn, tak jedem. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Ano, a ještě než předám slovo Vítkovi, protože už vidím, že mi tady zase volají lidi na můj soukromý telefon, tak když budete chtít zavolat, prosím ještě jednou všechny, kteří posloucháte, najděte si vlevo na našich stránkách jsou informace o vysílání, kde jsou všechny kontakty a telefony, na který máte zavolat. Ještě jednou opakuju číslo 608 12 14 19 a zbytek už je na vás. Nevolejte mi prosím na soukromé číslo. Tak, Vítku, můžeš. Já jsem jenom chtěl se zeptat, Pavle, my jsme se tu ještě o pauze bavili s tím, že jak tu VK nastínil ty přednášky, za které inkasují velmi slušný balík různí lidé, kteří cestují do zahraničí, tak my jsme se tu bavili o 150 tisících za dnešní přednášku VK. VK není to málo snad. A to platí Putin, to je v pořádku. Já vím, že příště to bude lepší, nic moc, no, ale tak... To platí Putin. Jo, takové, no... Máme tu telefon... A už... už no, to by bylo tady... dobrý, no. To by bylo dobrý. To by bylo by to příjemný, že? Ale korun, ne dolarů, no. Ale... Jo, takhle. Tak. I korun, i korun. Dobře. Takže prosím, teď bude teda prostor pro všechny, kteří chtí zavolat. Teď někdo už volal, ale nevydržel. Prosím, když voláte, vydržte trošičku díl, aby se dvakrát prozvonili a vykašlali se na to, protože to nestíháme zareagovat, nemůžeme hned to tam pustit. Já teda tady budu, anebo ona volá teďko Jana Ušesky, takže pustíme ji přes... Tak, Jano, si ve vysílání, prosím. Ahoj, já mám dotaz. Můžeš. Ahoj, Ani. Tak, už jsem se to... Můžu? Můžeš, povídej, můžeš. Takže zdravím vás všechny a chtěla bych se zeptat k tomu vysílání minulé, kdy se pan VK zmínil o tom, že s alternativami... Moment, já jsem... Že s alternativami konzultuje... Vlastně to, jak by měla vypadat Česká televize, že by měly být dva jen kanály a že by se měly samozřejmě vyměnit ty redaktoři, kterých dneska mluvil. Já jsem se chtěla zeptat, že hodně lidí to zajímá, jestli o tom konzultoval s alternativami jako v cizině nebo s nějakými našimi. A jestli by to mohl trochu rozvést, že podle mě tohle opravdu zásadní věc, i kdyby chtěli SPD zavést referenda a tak, tak vlastně bez toho, aby se lidi dozvěděli důležité informace z veřejnoprávné televize, nejlépe rozhlasu, anebo prostě z masmédií, tak by to nemělo ten efekt. Tak bych se, když tak ještě ráda zeptala na on tu čeká další posluchač na telefonu, Jano, víš, takže jo, možná, takže že by bylo tohle, dobrý. Tak. Jo, takže na tohle bych se zeptala. Jinak bych chtěla říct, že i Piráti, šéf vlastně kampaně Ferjenčík, studoval, myslím, v Americe za peníze z pana Soroše
a i Ivan Bartoš měl nějaký semináře, že před lety jsem se na to ptala, jestli jim to nevadí, že vlastně využili těch vlastně vlivů nebo těch peněz, a Ivan Bartoš mi na Facebooku odpověděl, že na tom nic špatného nevidí. A vlastně Babiš, myslím, a pan Drahoš chtějí mít tu Sorošovu univerzitu i v Praze. Ano, tak ano, to je všechno. Díky. Aha. Díky, ano, poslouchej na tom. Ano, no, ano, ano. No, já jsem o tom hovořil, však ano, konzultujeme, ale to jsou konzultace s jednotlivými poslanci a lidmi v české politice, které já nemohu odhlávat, abych je nekompromitoval. Protože by byly okamžitě, na ně by se slétly všechny mediální vosy a hned by začaly říkat, že jsou proruští a že jsou nějak způsobem napojený na náš server. To ne, to po mně nemůžete chtít. Ne, já nemůžu odhalovat naše spolupracovníky a lidi, kteří nám pomáhají, a různé lidi v poslanecké sněmovně, v senátu. To nemůžete po mně chtít, to se nezlobte, to opravdu nejde. Ale nejsou to jenom z těch stran jako SPD a podobně, jsou to i z jiných? Já nemůžu specifikovat. Vůbec. To se na mě tohleto opravdu... Bylo moc úzký asi. Nejsem člověk, abych ohrožoval bezpečnost některých lidí. Opravdu to. Dobře, v pořádku. Paní, ať se nezlobí, rád bych odpověděl, ale opravdu nemůžu v této chvíli a v tomto nastavení to opravdu nejde, protože to by bylo velmi nebezpečné. Ne, možná, že mnoho lidí tady píše, že máte takové informace, že budete určitě, nebo že budeš určitě VK agentem určitě a že se snažíš to rozvrátit a já nevím, dvojitý agent a všechno možný. A tady si možná aspoň odpověděl... Já to lidem nebudu vyvracet, to nejde vyvrátit. Ne, jenom jsem chtěl říct... Proč toho agenta poslouchají? Ne, tady jsem jenom... Já jsem chtěl jenom říct si tím, že tady si odpověděl, že by mohli vědět, odkud ty informace teda třeba máš, ano? A že jsou to prostě informace třeba. Já chci říct jenom jednu zásadní věc. Podívejte se, jak dopadl, nebo to není tak dobrý slovo, ale jakým způsobem útočí naprosto nehorázným způsobem média na pana Radka Kotena z SPD. Ano. Jenom kvůli tomu, že sdílel několik článků z Aeronetu. Dovedete si představit, kdybych tady odhalil některá jména některých lidí, poslanců nebo senátorů, kteří s námi v dobré víře, skutečně v pronárodním nastavení, spolupracují ve smyslu, že nás upozorní na některé procesy, které probíhají, o kterých bychom měli informovat nebo napsat článek. Dovedete si představit, co by se stalo. Jistě. Tak VK nebude. Mediální peklo by se rozpoutalo, když jsou schopni rozpoutat peklo jenom kvůli několika sdíleným facebookovým článkům na Facebooku pana Kotena. To ne, to opravdu, chápete. Tohleto je v nastavení, kdy podívejte se do Spojených států, jakým způsobem je útočeno třeba na Donalda Trumpa, jenom kvůli tomu, že měl třeba někde nějaké, Bůh ví i jaké, neprokazatelné pofidérní napojení na některé lidi alternativy, a stejně to vedlo k tomu, že nakonec Steve Bannon byl vyštípán ze své pozice, mluvím o bývalém šéfredaktorovi Breitbart News, takže já nechci se dostat do nějaké pozice, že někde někoho bych ohrozil, nebo my v dobré víře podporujeme a děkujeme za pomoc, za důvěru těmto lidem a oni vědí, kteří to jsou, ale já nebudu v žádném případě. To bychom se zdiskreditovali. My jasně říkáme, že tohle to je, přesto nejede vlak, do toho nikomu nic není a my jsme rádi, že jsme minimálně pomohli volby takovým způsobem osvětlit a nastínit lidem, že šli k volbám, že volili tak, jak volili, když to mohlo být daleko lepší s ohledem na zisk hnutí. Ano, nás opravdu... To nás jako vyděsilo, ale zkrátka je to třeba i poučení do budoucna, že některé kauzy musí být lépe mediálně zpracovány, aby daná konkrétní strana je dokázala využít a místo ní tyto informace nevyužila třeba jiná strana. Ale to zase není třeba naše chyba, to je třeba neskušenost mediálního nastavení nebo mediálního uchopu třeba v SPD, ale to je jedno, to neřešíme v této chvíli. Každopádně alternativa musí pracovat v takovým nastavením, že musí chránit své zdroje, protože kdykoliv odkryjete své zdroje,
tak toho člověka odstřelíte. Mm-hmm. Profesionálně, kariérně ho odstřelíte, protože okamžitě dostane od všech médií nálepku. Jasně. Proruský agent, Putinův agent, na výplatní pásce Kremlu, konspirátor, xenofob, rasista a tak dále, a ten člověk už si v politice ani neškrtne, pokud za sebou nemá nějaké obrovské silové zázemí, jako třeba, nevím, má Miloš Zeman, jenže takových lidí je velmi málo, víme asi o dvou lidech v České republice, kteří mají zaštítění globalistů, ale to, chápete, tak to už bychom zacházeli opravdu velmi daleko. Já myslím, BK, že by si nemusel být takový škrt na ty informace a třeba toho Miroslava Kalouska by si mohl odkrýt. Ne, s Miroslavem Kalouskem ne, tam fakt opravdu ne. Já se dělám legraci, samozřejmě. Tak moment, máme tu samozřejmě už další a další telefony, takže já hned beru do vysílání Pepu z Pardubic. Pepo, ty si to vyslíš naprosto přesně. Teďka mě Vítek normálně vytočil. Já jsem přesně chtěl navrhnout, že by pan Léka mohl jmenovat pár lidí. Vítku. Protože říkám, já bych měl seznam takových 6 lidí, který bych jmenoval a řekl bych, že ty jsou nejpracovitější. Ano, ty jsou ty dvojitý agenti. Ale a to by nebylo špatné. Já myslím, že by to nebylo špatné. Ale já jsem se chtěl zeptat takhle. Dneska bylo rozlosování, já nevím, jestli se bavili, jo? Jestli bylo rozlosování fotbalu, že jo? Jo, 2018. Jestli o tom jsou nějaké zprávy, jestli má pan Léka, jestli to dopadne, anebo ještě jestli na poslední chvíli ty šmejdi něco vymyslí a třeba nějakým způsobem to ještě v Rusku znemožněj. Když dneska vidím, že Pelé a všichni jsou u Putina na tom, jo, to je objímačka jako blázen, že jo? No, jasně. Protože Putin to umí zpracovat, to zase, jo, to on je dobrý na tohleto. A tak jsem koukal, že má Maradonu a Pelého a mraky novinářů a je zajímavé, že ty sportovci jsou všechny jako proruský. A že hnusně proruský, když bych to řekl takhle, jo. Protože myslím, že pan pornoherec Janda se musí normálně obrat v nezisko, když to vidí. Hele, nedělej si z toho srandu. Jak něco k tomu fotbalu by mě zajímalo třeba, jo? Jo, a čili k tomu té volbě, ano, asi co se tam rozlosovává a podobně, nebo já vůbec nevím, jestli to... ani ne, ale jestli nejsou třeba nějaký zprávy, třeba nějaký samotáže, protože víme, jak dopadlo vylučování sportovců a je divný, že nechávají moc hladký průběh mistrovství jako ve fotbale, jo? Ano. Je to podezřelý, protože vyloučili kde koho. Já nevím, lyžařský a všechno možné, jako. Dobře. Já vím, že se rozlosovávali ministři, tak teďka i fotbal, takže to je takový vojtěl. Já jenom, jestli si teda mám koupit ty lístky, nebo ne, no. Dobře. Jasně. Díky moc, Pepo. Já ještě než bych tohleto dal slovo, tak je to prostě takový dotaz, který s tím souvisí, protože to je taky, jde o to hlasování a podobně. Takže já ho přečtu, je to z důvěryhodného zdroje, opravdu, to jsem tady dokonce podepsal, a já ho nebudu taky říkat. CSU nikdy nezveřejnili, to jako CSU, pardon, Český statistický úřad, ono to je bez záček a bez čárek. Takže Český statistický úřad nikdy nezveřejnil, na jakém softwaru běží volby. Kdo je autorem a jaké je provenience? Nikdy nezveřejnil, jaké softwarové technologie jsou použity a na jakém prostředí běží. Není znám kontraktor pro údržbu softwaru, nikdy nedal k dispozici, jakým způsobem je prováděna údržba bezpečnosti a údržba systému. Nebyly zveřejněny mechanismy a postupy Českého statistického úřadu pro zajištění regulérnosti a ověřování správnosti práce sčítacího softwaru. Nikdy nebyl zveřejněn jakýkoliv bezpečnostní audit a audit ověřování volebního zpracování v rámci tohoto softwaru. Mimochodem, těsně před volbami v Chalifátu Deutschland jejich nezávislí odborníci odhalili na 200 slabin v jejich softwaru umožňující ovlivnit výsledky voleb. Doporučuji také slednout výraz obličeje Fischera, bývalého předsedy CSU, tentokrát ne při prezidentské volbě, kdy shledal, že toto takzvané turbo bylo užito proti němu ve prospěch Schlafenberga, čili toho, víme, o koho jde, před toho Hase Trautenberga, no, takže víme, o koho jde, knížete.
Takže to je, myslím, taky dost dobrý tohleto rozebrat, si myslím. No a jestli by to šlo nějak skloubit s tím fotbalem, to nevím, ale jde tady asi o hlasování. Takže prosím. Já jsem o tom sčítacím softwaru tady v Německu měl dokonce článek, protože tam je napojení vlastně na amerického autora, je to americká firma, která vlastně vyrábí softwary pro Spojené státy. Je to pouze poněmčené. Teď tady ten článek nemám, ale asi před půl rokem jsem o něm psal o té kauze, že tam vlastně jsou chyby, obrovské brutální chyby, které umožňují měnit úplně kompletní seznamy vlastně voličů, výsledky voleb a tak dále a tak dále. Ale k těm volbám ohledně toho šampionátu 2018, víte, já bych se na to díval spíš jako tak, že tak, jak dochází k oslabování americké moci v Evropě, tak je možné, že už se to děje bez vlivu vůbec Američanů. Protože všechny tady ty sankce na ty sportovce, agentura VADA, to všechno byla americká práce. Přímo americká prokuratura, americká FBI to všechno odstartovala před rokem, tu kauzu, no, před 3/4 rokem. To byla jejich práce. Ale tohle to mi spíš ukazuje na to, že Evropa už jde trošku jiným směrem. My jsme o tom dneska vůbec nehovořili. Evropa se roztrhla nebo utrhla se ze řetězu, došlo k podpisu smlouvy PESCO, což je bezpečnostní smlouva, která je předstupněm pro vznik Evropské armády. O tom si říkal. Dneska vůbec neprobrali, je to chyba, ale protože to jsme se... No, je to, jde zkrátka o to, že Evropa se odpoutává od Severoatlantické aliance. Zatím ne jako tím způsobem gung-ho, nebo prostě bez nějak překotně, to ne, ale je to příprava, je to předstupení. A vzhledem k tomu já bych řekl, že i tady to přátelení a takové to objímání a návštěva v Rusku s Vladimirem Putinem ohledně šampionátu, že je to taková ta to navazování těch vztahů, kdy už takzvaně jakoby je hotovo. To ovšem neznamená, že Američané do toho nehodí vidle a nezatlačí na tady ty lidi způsobem, že budou muset cuknout. Tohle to jsme viděli už několikrát, kdy Kreml a Vladimir Putin měli velmi dobré nastavení s někým a najednou uběhlo několik dnů a všechno bylo úplně jinak. Já připomínám, konec roku 2015, tam tenkrát bylo dobře nakročeno ke zrušení sankcí proti Rusku, dokonce byly i signály z Evropské unie, že nemají žádný efekt, naopak jako Rusko vůbec na to nereflektuje a navíc poškozuje svými protisankcemi evropské zájmy. Tam to bylo dobře nastavené, no a byly tam dokonce i schůzky v Moskvě, no a najednou se něco z toho přišel, leden 2016 a všechno bylo pryč a najednou Evropská unie znova tvrdě a skoro jednohlasně odsouhlasila prodloužení sankcí na dalších 6 měsíců. Tam se něco stalo. Takže i když americká moc oslabuje, tak oni stále mají sílu ovlivňovat skrze skorumpované a zlobované politiky rozhodovací procesy. A fotbal, ten je skorumpovaný maximálně. Viz FIFA, kauza. Tam je strašná korupce. A co oni mají na ty politiky, fotbalové, ne, ani ne politiky, ale fotbalové bafuňáře, co oni všechno ví, co můžou proti ním použít a vytáhnout na ně, jaké černoty, tak bych se nedivil, že na ně můžou Američané zatlačit, aby řekli, vezměte Rusku šampionát. Ano. A musíte to udělat, jinak na vás něco vytáhneme. Jo, takže v této chvíli já za to ruku do ohně rád nemůžu za to dát ruku do ohně, jestli náhodou nedojde k něčemu, že třeba Rusko někomu ještě v té době nebo do té doby šlápne v něčem na nohu nebo na palec takovým způsobem, že skutečně k tomu dojde, že by došlo k takovému obrovskému útoku. A jako jestli ano, kupovat lístky, nekupovat lístky. Já si myslím, že
Čím více lístků bude nakoupeno, tím menší pravděpodobnost bude, že dojde ke zrušení, protože to by byla strašná ztráta. Byly by to strašné peníze, které by museli vracet. Čím více peněz do toho bude nasypáno ze strany, pozor, ne ze strany Ruska, to oni chtějí, aby měli větší škodu Rusové, ale ze strany evropských fanoušků. To je důležité. Čím více peněz ze strany evropských fanoušků a evropských sponzorů, to je důležité, bude nasypáno do šampionátu v Rusku, tím menší pravděpodobnost bude, že Američanům se podaří ten šampionát zhatit. Dobře. Já bych jmenoval 19. říjen 2016, kdy Vladimír Putin na pozvání Angely Merkelové navštívil Německo. To bychom si měli pamatovat. 19. říjen minulého roku. Nikdo neví, o čem tam jednali, nikdo neví, o čem to v podstatě bylo, ta schůzka, ale přijel Vladimír Putin do Německa na pozvání Angely Merkelové. A německý televizní zpravodajský kanál NTV, mimochodem, to je taková pikantnost nebo kuriozita, jenom ve zkratce, to je jakási obdoba americký CNN, německy hovořících zemích, Německo, Rakousko, Švýcarsko a tak dál, tak uspořádal v roce 2016, minulý rok, nevím přesně, kdy to bylo, telefonický průzkum, ve kterém měli diváci odpovídat na jednu jednoduchou otázku. Důvěřujete ruskému prezidentu Vladimíru Putinovi? No a po půl hodině od spuštění toho průzkumu vedení televize a rychlé a bez nějakého vysvětlení ukončilo průběžné zveřejňování výsledků, protože důvodem byla skutečnost, že se počet kladných odpovědí pro Putina začala blížit k 80%, tuším to bylo tehdy, a oni to ukončili, jo. Takže to je jenom taková jako manipulace, když jsme se tak bavili o těch manipulacích televizních, jakým způsobem v Německu je nastavená politika ohledně Ruska a obyčejných lidí. Jasně. Tak, no a tohle to dělá i Česká televize. To dělá Česká televize, taky dělá různé reportáže a tohle to různé rozhovory, a když host říká něco, co není úplně po vůli, tak ho odpojí a přerušení spojení a hned tam naskočí něco jiného. No. To je... oni to dělají, oni to dělají. Oni říkají, to je naše televize a tady budou mluvit jenom lidé, kteří chceme, aby tady mluvili a tam nikdo do toho hovořit nebude. Nikdo to nebude kecet. Máme tu další telefon, já ho musím už tady čekat dlouho. Určitě, takže hezký určitě, večer. Jsme vysílání, Davide. Dobrý večer, pane Hlávka, my víme. Ano. Vás se budu ptát. Pana Víka taky zdravím a pana Veka taky. Večer. Dobrý večer. Tak prosím. To byla informace, že vlastně má Čína poslat na 2000 nebo několik tisíc vojáků speciálních jednotek. Což je důležité říct, speciální jednotek. A ty mají do Sýrie pomoc v boji proti ISILu. Ano. Já mám takový dotaz, nebo spíš takový myšlenkový pochod. Oni tam přijdou, samozřejmě si jdou zacvičit. A to bude jako výcvik. Reálný celý výcvik. Nejlepší, co může být. Jo, pro ně. Ale pak si říkám, proč by je tam vlastně Putin nechal poslat? A pak jsem si uvědomil, no jo, dopad se postaví mezi Izrael, Irán, jednotky Izbalávu, když budou tlačit ISIL, vidět k hranicím a tak dále, že tam budou třecí plochy místa určitých skupin, které se nemají rádi. Ale já, Davide, nevkládej tam nějakou tu myšlenku, co? Necháme odpovědět pana VK, co ty myslíš? No, že prostě je bez ně postaví prostě, jo, Číny. Nikdo totiž těla nemůže nic říct. Ani tak. Izrael. Dobře. Jo? Dobré, díky, končí, poslouchám a mlčím. Díky. Tak to je fakt, že tam ty jednotky... No já děkuju za dotaz. No ano, samozřejmě, že Čína bude mít své vlastní zájmy na Blízkém východě a já tam vidím hlavně snahu vytvořit tam určitou bariéru a obranu před americkými neokony, protože pokud se podíváme na tu třecí plochu, která tam teď hrozí momentálně, tak tam by hrozilo postavení nebo vybudování v podstatě vojenské linie mezi americkou armádou a ruskou armádou. To je úplně to je faktor omega, nebo faktor alfa omega. Mm-hmm. Tomu musí být zabráněno, protože Američané deklarovali, že chtějí na území Sýrie si zachovat minimálně svoji pozici na severu a na severovýchodě, protože tam údajně budou chránit kurdské obyvatelstvo. Oficiálně je to kvůli nim. Nicméně pravda je taková, že v dohledné době by tam rádi vybudovali své trvalé permanentní základny.
A k tomu nesmí dojít. Pokud by k tomu došlo, tak by bylo zaděláno na budoucí rozpad Sýrie, ale především vojenský konflikt. Protože Američané kdekoliv jsou nasáčkováni, podívejte se, co se stalo. Oni to dobře vidí. Damašek to vidí moc dobře. A vidí to i Moskva velmi moc dobře. Podívejte se, jak dopadla bývalá Jugoslávie, jak dopadlo Kosovo. V okamžiku, kdy tam byla ukončená válka, tak co se stalo? Okamžitě Američané vybudovali v Kosovu největší základnu, největší zahraniční základnu amerických ozbrojených sil na světě. V Kosovu. Bon Steel. A organizují tam celou svoji silovou politiku v celém prostoru. A nikdo prostě nemůže nic udělat. Nikdo. Tohleto, kdyby se skopírovalo do Izraele, tak Rusko bude vymazáno z mapy. Protože nemá ekonomicky na to, aby dokázalo mocensky se vojensky vyrovnat s vybudováním nějaké obrovské mamutí základny. To je ten problém. Rusko je odhodlano a je odhodláno a má dobře nastaveno v podstatě onu pomoc Bašáru Asadovi, ale Rusko není v pozici, že by mohlo tisknout dolary. Ty umí tisknout jenom FED a disponuje jima jenom americká vláda. Všichni ostatní si musí dolary vydělávat. Rusko přes ropu a tak dále, přes nerostné suroviny. Američané ne. Američané natisknou zelené dolary a mají všechno kryté. Američané nikdy nemusí splácet své dluhy, mimochodem. Oni si můžou půjčovat do nekonečna, protože jejich ropa je, nebo jejich dolar je krytý ropou a dále. A druhou věcí, která je neméně důležitá, je jejich vojensko-průmyslový komplex. Jejich zbraně, jejich gany, kterými zabijou a srovnají se zemí každého, kdo by chtěl ohrozit stabilitu dolaru. Jako srovnali se zemí Libii, jako srovnali se zemí Jugoslávii, jako srovnali se zemí další a další země, jako srovnali Irák. Jak se pokusili to samé aplikovat na Syrii. Takže vybudování jakékoliv americké základny tam v tom prostoru severu, severovýchodu by vytvořilo obrovský problém do budoucna, ne hned, ale do budoucna pro v podstatě setrvání celistvosti a územní celistvosti celé Syrie. To by byl problém, protože viděli jsme, jak dopadlo Kosovo, jak dopadla bývalá Jugoslávie, jak dopadlo Srbsko. To je, myslím si, jasné memento toho, protože i Američané se řídí vlastně tím klasickým rozděluj a panuj. Oni chtěli rozbít, to byl původní plán, rozbít Sýrii, část mít pod svojí vlastní kontrolou a zbytek budou ovládat jimi kontrolovaný teroristé, jimi kontrolovaný Islámský stát. Stejně jako v Iráku jimi kontrolovaná Al-Kaida. Ještě tehdy, nedávno. Ano. Tomuhle se musí učinit přítrž, ale já chápu tu pozici, kterou má Bašár Asad, to znamená, on vidí v Číně toho, ten stabilizační faktor. Ovšem, tohle to není úplně dobrá zpráva pro Moskvu, pro Rusko, protože v tomto mocenském nastavení působí Peking více jako, řekněme, konkurent než partner pro Rusko v Sýrii. Vůbec Čína je partnerem třeba ekonomickým, ano, ale Rusko se určitě nedívá na Čínu jako na vojenského partnera. To je spíš vojenský konkurent. Takže já tohleto vidím jako dobrou věc nebo dobrou zprávu pro Bašára Asada. A dokonce mám trochu takové obavy, aby náhodou tohleto nebylo interpretováno v Moskvě jako poté, co Rusové udělali svoji práci, tak Bašár Asad teď najednou mění svoje spojence. Přechází k Číně. To by nebyla vůbec dobrá zpráva pro Vladimira Putina. Já doufám, že tohleto je nějakým způsobem dohodnuté více a blíže mezi Moskvou a Damaškem. Každopádně já z toho nemám zrovna moc dobrý pocit, protože kamkoliv jde čínská armáda, tak sleduje své vlastní mocenské zájmy. A nevím, jestli zrovna větší posílení Číny na Blízkém východě není vyrážení jednoho klínu jiným klínem. Protože jestliže někde vysáčkujete
Američany a nasáčkujete tam Číňany, to asi není úplně ideální řešení. Já si myslím, že každopádně je dobře, že ruská armáda tam pomohla stabilizovat situaci, ale Sýrie by měla zůstat syrská. Tam by nemělo se udělat nové válčiště a neměla by tam vzniknout nová Jugoslávie nebo nová postjugoslávská realita. To znamená rozdělení té země mocenské a silově mezi třeba sféru Damašku, mezi sféru Washingtonu a mezi sféru Pekingu. Jo, to by nebylo dobré. Takže no, musíme si počkat. Tohleto jako není zrovna zpráva, ze které by někde bouchalo šampaňské v Moskvě. To rozhodně ne. Tak máme tu další telefon. Já ho vezmu do vysílání, takže jste ve vysílání. Můžete položit otázku, prosím. Dobrý večer, tady Michal. Já bych měl takový tři stručné otázky. První bych reagoval na ten článek, jak jste zmínil tam, myslím, 19. kapitolu syndikátu, kde bych si mohl dohledat. Já jsem to hledal všude možně ve vyhledávači a něco syndikátu nemůžu najít. Rád bych si to přečetl a klidně, ať mi to zbourá moje dosavadní teorie. Druhá otázka, mě by zajímalo, jestli v kontextu toho článku bys návrhu na ten náhubkový zákon, jestli to není nějaká linie, jako byla CIA, BND, ten Gehlen, že jo, který se spolupodílel na tom založení a šlo o to, že v podstatě to byla taková jejich kontraktorská firma. Gehlen plnil úkol, že jim prodával informace o Rusku, co zjistil jako nacistický zpravodaj za druhý světový války a na tom v podstatě vytvářeli nenávist proti Rusku, že Rusko chce neútočit, jaký ten mýtus. A v tom mi jako zaráží, že biska neunikají žádný jako dříve v 90. letech se lidi něco jako Alan Snowden, whistleblowing, že se lidi dozvídali informace, teď je prostě mrtvo po těch informacích. Je to tou generační výměnou, nebo čím to je. A důležitě je, kdo úkoluje, teda jestli CIA cestou BND, když se kupují ty procesy těch toho SHFT, nebo jak se to jmenuje, toho útvaru na vnitru, teďko biska, tady ten vohebný paragraf, kde úkoluje si přes Američany ta BND a podobně. A ta hlavně bychom si měli uvědomit, že asi ty skorumpovaní politici, biska je pod vnitrem, že jo, víme, kdo tam byl za jakou stranu, tak jako no, kterým no. směrem to spěje, že jo. A poslední, ten pan Máča, jestli si nemyslíte, já milně si hraju s tím jeho jménem, jo? Jo, to dělám schválně, tak ten ano. pan Máča, jestli není konfident zpravodajských služeb, že vytváří informační pole proti vám nebo nám, proti těm, co sledujeme v podstatě, aby odradili takovej ten onálepkoval alternativu a lidi prostě jsou hloupí, tak to vododí, ani se na to nepodívá, jestli to není konfidence zpravodajské služeb, jestli si myslíte. A jestli ten Soroš, jestli není kontraktor CIA nebo pro koho pracuje, jestli jako solitér a co bylo první, jestli první byly ty prachy, jak zázračně zbohat na burze, anebo si nějakou psychopatickou obecně vyberou psychopatickou všeho schopnou osobnost, pak ji nechají zbohatnout. Mm-hmm. Jo, takže jak ty psychopati, ty konferenti těch služeb, nebo jsou to příjmených zpravodajci, jestli CIA cestou BND úkoluje naší bisku, která teda by měla nás chránit i nás, protože vy i já tvoříme součást občanské společnosti a součást demokracie, anebo je to demokratura, jenom si na to hrajeme, pakliže nás nechránějí tedy proti cizí moci, tak čemu tu službu máme, pak páchá protistátní činnost, dle mýho názoru můžu se mýlit. A jenom ty informace k syndikátu, kde pro ty, co by chtěli, by si mohli najít něco více o tom. Moc krát děkuju a přeju hodně sílu a zdaru a budu poslouchat. Hezký večer. Já tak tež děkuju. Hezká otázka. Moc, Michale, já ti jenom řekám, poprosím, jestli bys mohl být trošku kratší, protože máme 4 hodiny do konce. No, to bude těžký, protože to bylo tolik otázek, že já to vím, se nedá. Já vím, no. Tak aspoň ten syndikát nevím, tam vlastně... Na co dřív? No, dobře, já jsem na to odpovídal už několikrát. Syndikát není kniha. To je projekce. A na to není dnešní pořad. To bychom zabili několik desítek hodin a myslím si, že ten základ, primární základ najdete v článcích na Aeronetu, kde odhaluji určitou abecedu nebo určitý slabikář základů. To si najdete v vyhledávači, teda tam v tom pod tou lupou vyhledávání syndikát, je to asi 7 článků za poslední 2 roky, nastudujte základy a jakmile nastanou určité další události, které jsou nachystány,
tak bude čas odhalit další a další informace, ale syndikát není kniha, to nehledejte, to není kniha, to je projekce. Mm-hmm. Jsou projekce. Jo? Takže to je odpověď na tuto otázku. Další otázka byla, ta se týkala, Vítku, prosím tě, čeho? To bylo to CIA úkoluje BND v rámci naší BESKY. Německou v podstatě tajnou službu pro ústavu, nebo jak se to jmenuje? Úkolování. No, k tomu se těžko odpovědá. To je máca, no. Že to je, ne, to není máca, to. Ne, říkám, a kdo to je máca, to byla taková. Oni takhle, co se týče BISky, tak BISka ta má už od 90. let, ta má svázané ruce, ta nemůže, ta má zakázáno dokonce na rozkladnou činnost, no, oni nesmí dělat vůbec nic. Oni ví, co se děje, oni sledují vlastně vliv americké tajné služby nebo jejich operativců, oni neposílají vůbec svoje agenty, oni mají jenom operativce, oni působí přes neziskový sektor, mají vytipované neziskovky svoje lidi, zvou si je na přednášky do Spojených států, na konzultace, na pohovory, několik rezidentů, dvě rezidentury, to oni mají. Ale to není jako činnost, že by někdo někoho ovlivňoval ve smyslu, tak a dneska je nějaké úkolování, dneska uděláte toto a toto, rozkryjete toto a toto, ne, to oni vůbec nedělají. To se představujete, že má BISka naprosto nějaké důležité zaúkolování, něco, co je klíčového, ne, to prostě to vůbec ne, to stejně tak ani BND. To jsou, zkrátka, oni mají nějaký úkol, který je víceméně administrativní. V dnešní době administrativní. A taková ta, řekněme, činnost, která se týká práce v terénu nebo takto, tak to je většinou sběr nějakých informací a technická realizace sledování, odposlechy a tady ty další věci, které víceméně jsou zajišťovány z různých center na různých úrovních, ale tady to prostě není jako v amerických seriálech, že by nějakým způsobem tyhle ty služby prostě někde chodili s nějakou pistolí a někde by se účastnili nějakých dobrodružných akcí, to vůbec ne. Ten vliv je primárně nastavený na ovlivňování vnitřních rozhodovacích procesů v daných zemích skrze neziskový sektor a skrze struktury lobování ve vztahu k poslancům a k poslancům Evropského parlamentu. Tam dochází k těm největším bezpečnostním hrozbám. K tomu hlavnímu působení na změny chodů jednotlivých politik. To je to důležité. To je to, co je skryté, jak oni to říkají, plain in sight. A je to přímo, a to přímo na očích, vidíte to, ale nevidíte to. To je ono, to je přesně ono. Vy to vidíte, ale ve skutečnosti to nevidíte vůbec. A to je to nejhorší, protože vy vidíte tu českou televizi, jakým způsobem je zmanipulovaná a stejně to lidé nevidí, stejně si ji pouští a stejně si říkají, no to je dobrý, že tam říkají takové věci. A lidé tím neuvažují, protože je to právě skryto přímo před očima. Vidíte to, ale ty informace, které tam jedou, nejsou ve prospěch České republiky. To je objednávka, něčí objednávka. A tohle to nedělají tajné služby, to dělají právě tady ty nadnárodní struktury mocenských zájmů, amerických zájmů, ale i čínských zájmů, mimochodem to nejsou jenom Američané. Takže tam je třeba dávat pozor na to působení vnitřních struktur na chod jednotlivých zemí. Já ještě bych připomněl, my jsme tady probírali právě to Kosovo, jak si poukazoval na to Kosovo, kde je Camp Bumsteel, americká největší základna v Evropě, aby Sýrie nepostupoval postupně podobný proces, jako Jugoslávie bývala, tak možná bychom si měli povšimnout informace, já nevím, jestli si to pamatujeme, ale turecká agentura Anadolu zveřejnila v úterý 18. června tento rok 2017 bez uvedení zdrojů souřadnice 10 amerických základnách na severu Sýrie v oblasti kontrolované kurdskými milicemi IPG. To znamená, že ti Američané už tam mají dokonce 10 základen. Turecko to zveřejnilo, včetně souřadnic. Takže ne, že by tam neměli, oni už tam mají základny.
No, to jsou, to nejsou permanent bases, jo, to jsou, mají tam, to jsou ty normálně ty klasické expediční tábory, ale tyhle ty permanentní základny, to je něco jiného. To jsou obrovské komplexy, zděné komplexy, montované komplexy, vybetonované všechno s infrastrukturou, se vším, s podzemními objekty. Takový městečka v podstatě. S komunikační, se špionážní technikou, s odposlechy, se satelitním příjmem, kompletní výbava, kompletní infrastruktura, dokonce i s přenosnými jadernými reaktory. Oni tam mají dva reaktory na Bond Steelu, dva přenosné jaderné reaktory od Westinghouse. To jsou ty malé, takové na těch kolečkách, jsou ty miniaturní reaktory. Na pohon té základny mimochodem. Protože tam nikde nevidíte, že by tam vedly elektrické dráty. Hmm. Jo? To je všechno ze dvou mobilních jaderných reaktorů, ta základna poháněná. Takže tohleto, ano, to jsou ty věci nebo ty důležité věci, o kterých je třeba hovořit, ale v okamžiku, kdyby tam takováhle konkrétní specifická základna vznikla, tak by to mělo obrovský dopad. Protože z té základny by probíhala diverzní činnost. Řízená diverzní činnost do celé oblasti. Kompletně. A pod podporou a s ochranou amerických vojsk, americké armády. To nesmí vůbec Damašek ani Moskva dopustit. A vliv Číny, pokud se tam objeví prostě Číňanům, Číňané sledují své zájmy. A opravdu mi se vůbec nelíbí to, když vidím, jakým způsobem američtí generálové podepisují smlouvy s když čínští generálové podepisují smlouvy s americkými generály. Jako nedávno to smlouva o spolupráci mezi americkou a čínskou armádou. To se mi vůbec nelíbí. Měl jsem o tom článek mimochodem před půl rokem. Tak. Poslední telefon. Byl tomu dokonce kauza. Takže dívat se na to hlavně z těch mocenských struktur, dívat se na to, že proti Rusku stojí mnoho sil nebo mnoho mocenských zájmů, jsou to nejenom američtí neokoni, ale i globalisté, kteří jdou proti Rusku. A bylo by hrozivé, kdyby v Sýrii, kromě americké armády, která zastupuje americké neokony, kdyby proti Rusům tam stály globalisté, které reprezentuje Čína. Mm-hmm. To bylo velmi smutné. No, uvidíme. Mm-hmm. Dobře, tak fajn. Já si můžu, Vítku, poslední... No, já právě. Poslední telefon a jenom chci upozornit, že máme za 5:10 a dneska skutečně musíme maximálně 2 minuty po 10. ukončit, jo, VK, tak abys to věděl. Já beru teda ten telefon a musíme, není jiná možnost. No, abych velice rychle. K těm Číňanům. Na tom je divný, že oni jdou do oblasti Latakia a do oblasti toho Tartusu, jako od Středozemního moře Čína, jo? A údajně... No, to jsou ty dvě základny, které mají Rusové. To je právě zajímavé, že oni jdou tady do té oblasti, že oni nejdou do té oblasti jako k Iráku, k Iránu nebo na tu druhou stranu, ale sem. Ale oni tvrdí, že tady jde z té oblasti... Latakia někdy jako k těm tureckým hranicím, že by údajně mělo být přes 3000 čínských bojovníků, jo, který ty Urgulové, nebo já nevím, jak se to jmenuje, jo, a že jdou zlikvidovat ti lidi, aby se jim nevrátili domů. To tvrdí Čína. Jo. Dobře, Pepo, díky moc. Já si myslím, že VK to rozvede a budeme končit. Díky. Už prosím teda nevolejte, protože už bychom to nezvládli. Opravdu musíme končit dneska přesně po té 10. hodině a to už je tak akorát, protože bude ta důležitá meditace. Já jenom k tomu řeknu jednu důležitou věc, protože to je přesně ono, o čem jsem hovořil, že se bojím toho, že úlohou Číny bude spíš vytvoření jakéhosi konkurenčního mechanismu vůči ruským vojskům, ruským základnám v Syrii, než aby tam byly jako nějaký balanční faktor kvůli nějakému konfliktu mezi tam těmi silami, jako jsou, já nevím, Rusové, Damašek, jeho vojska, Američané a Izraelci.
To ne, tohleto spíš vypadá na něco jiného. To mi připadá jako, že tam nejedou Číňani za sebe, ale jedou tam spíš na pokyn globalistů, aby nějakým způsobem monitorovali a moderovali ruskou působnost v Sýrii. Prostě jim lezou do zelí. Jo, to je to, jako představte si to v úplně obráceném gardu. Že by Moskva nebyla Moskva, byl by to Peking a Peking by pomohl Damašku vyhrát válku v Sýrii a porazit Islámský stát. Představte si to. A teď by vlastně Peking nebo Čína by byla v Lataky, byla by v Hamímu, nebo jak se to jmenuje to na to letiště, byly by tam. A najednou by se tam do jejich blízkosti nasáčkovala ruská armáda. Jak myslíte, že by to Peking tlumočilo? No, jako ohrožení své vlastní přítomnosti, svých vlastních zájmů. Jo, takhle já to vidím, protože to není normální. Pokud se nedomluvili na tom mezi... Takhle to budou Rusové, si myslím, pokud tam teda není nějaká speciální dohoda mezi Moskvou a Pekingem. Přesně, to si myslím. Speciální, která by jako tomu dala prostě zelenou, že takhle to má být. A pokud by to tak bylo, no tak bych měl trochu o zájmy Moskvy velký strach, protože Číňani nikdy nedělají dohody. Čína nemá přátele. Čína pouze sleduje své zájmy. To vám řekne každý člověk, který dělá v Číně obchod, vám řekne, Čína nemá nikdy žádné přátele. Čína pouze sleduje své zájmy. Takže nevím, tohleto by bylo na jinou diskuzi, ale tímhletím bych to teda ukončil, ano. Abychom přesně skončili přesně na čas. Předám ještě tobě slovo, Vítku, na posledních pár minut. Děkuji, VK, já bych se rozloučil jednak s tebou, jednak s Pavlem, jednak s posluchači. Děkujeme vám, že vám zachováváte přízeň a že nás posloucháte, že nám voláte, že nám píšete a my se na vás budeme těšit příští pátek při další seanci týkající se necenzurovaných informací a událostí, které se dějí na mezinárodní scéně. Třeba příště probereme i něco zase o robotizaci, automatizaci průmyslu 4.0 v druhé hodině. Můžeme se na to podívat i další fyzikální záležitosti, které kolem toho panují, protože je to velmi zajímavé téma, ale uvidíme samozřejmě, co se bude dít ten týden, jestli to nezastíhní nějaké události, které bude třeba opravdu důležitě probrat a tak dále. Čili já se s vámi loučím a zároveň bych vás ještě pozval, pokud si mohu dovolit, na středu, kdy budeme mít pořad o dronech. Využití dronů v armádě, využití dronů v civilních odvětvích, ale samozřejmě i v armádě, jakým způsobem mohou být drony zneužity, využity a tak podobně. Takže ve středu od 7 hodin se na vás těším a samozřejmě příští pátek s nějakým ze studií ve spolupráci ze studií Svobodného vysílače a s tebou VK se budeme těšit opět v 7 hodin večer. Ano, já taky děkuju, že jsme já se budu také těšit. Dobře, jenom jsem chtěl říci, že to bude teda krásný pořad pro modeláře, pro letecký modeláře o těch dronech, takže všichni, kdo děláte do modelářiny, včetně mě, budeme poslouchat určitě. Takže děkuju za poslech taky a ještě se můžeš teda rozloučit, VK. Dobře. Já se také loučím, budu se těšit na příští pátek o 19 hodin v pravidelném čase opět naslyšenou s tebou, Vítku, se všemi ve studiu a se všemi posluchači Svobodného vysílače CS a se všemi čtenáři Aeronetu.cz. Vám všem teď přeji krásnou dobrou noc. Také se připojuji, dobrou noc. Já ještě taktéž připojím dobrou noc, ale pro ty, kteří chtějí ještě zůstat na tu, myslím si, že velmi důležitou meditaci na podporu egregoru slovanství, tak bude začínat přesně 22.05. Bude se vysílat taktéž na Svobodném vysílači tedy, ale můžete se pustit taktéž doma. Tak já vidím, že už se mi kolegové odpojili, já pouštím písničku a přesně za 3,5 minuty začneme meditaci. Zůstaňte, možná, že to bude zajímavý i pro lidi, kteří poslouchali tento pořad.